mnou veřejně. Aha. A jdeme teda na tu žatvu? Ano, já jsem se tě totiž chtěl ptát, jak to. Jestli děláš teda tu zakázku, nebo jak to je. Mně to teďka spadlo, mně se začal stahovat forest v pozadí. Ale máte tam vela modou? Ne, žádný. Žádný. Žádný, dobrý. Vanilla Ice jeden. Vanilla Ice. Ice, Ice baby. Ty vole, oni nám škrtli vlečku, hovada. Cože? Škrtli nám vlečku, lebo stojí na krivo. Jako tej ty šulini, jo, co s náma je. To byl Johnny, to je jasný. Já orám. A rád, co? Kto je můj roli, už je to můj pluk. Ježiš, prepínám hre brzdený stop and go. Sorry, jak to někomu ukladalo hru. Nechápu, proč, ale já stahuju mapu. Teď, když už jsem tam byl na ní. No, to je jedno. Teď potom, co mi to spadlo, už mě to nechtělo pustit do hry bez stažení modu. Least Oven mám samozřejmě, ale karpatskou countryside nemám. Než co, dobré. Takže chvilku a budu tam, no. Johnny? No? A ty jsi skoupil tu premium edici, jo? Kterou? Na Starfield? No. Já nemám, mně by to ani šlo. Já bych som rovno vyšel s počítačem tam presne na ten Starfield. Jaj, lebo ty, aha, a Nvidia to nemá? Zatím asi ne. Jdu si rychle teda ještě na Cigo, než kurva, ten vozík je z druhé strany. Sakra. Nič, musím odparkovat ten traktor. A kdo říkal, že si koupil tu? Já. Jo, Ferino. Mhm. A jde Red Farming. To už, no. Špiru si pohrám a potom pojdem na to. Přemýšlím, že bych šel taky, že bych si koupil teda do těch 30. Toto je jakože upgrade, keď máš v rámci Game Passu, vieš si doplatiť upgrade na Premium Edition. Ja pôjdem o týždeň, lebo ja tam tu možnosť nemám na Steam, že by som to dokúpil. Tam mám kúpenú verziu za tých 70 alebo za koľko a je tam možnosť kúpiť teda za 100, no ale tak čo, to kúpim druhýkrát hovno? Ono tuším, že skúsi to kliknúť do košíka, ono by ti to malo upraviť. Môžem, keď zapojím kombajn. Kúp druhýkrát a mi pošli. Štepa nazdár, Stone, Fafa nazdár, Robko, oj, Robaže nazdár, amen, čau. Já najdu číslo, tak ty. Tady. Aha, je to tam, no technicky. Technicky je to tam. Co složit? Odpoj to. Jo. A to mám taký Lexion, člověče, čo jsme mali na žatve. Podobný teda. A to je Trion, to není Lexion, ok. Ale vyzerá podobně. A zaměstnanců si vieme prenajať? Myslím, že ano. Ako myslím, dohoda, že či dohoda, teda možná, jasné, jasné. Patko nazdár, Fires nazdár. No, hoši, na chvíľku sa prepnem z Rayla, chcem skúsiť tú vec teda na tom Steame, či to pôjde. Mhm. Starfield. Starfield. Mám v knihovne za 70 a keď hodím do košíka to za 100, tak chce odo mňa 100. Mhm. Že pozor, túto hru už vlastníte, takže čau, ne. Tak to si vyservoko. To snad ne. Mají blbě udělaný. Odebrat. Takže tak. Dobré, sorry za to. No, a vy gacek, zůstáme streamy přes den v týdnu. Ještě, že nepracuju. Já mám těž volno, ale u nás na Slovensku je svátek dnes, takže...
Takže tak, kde je to pole, ty vole, 19. Jo, môj traktorista šiel zase srát, nebo nieco. 19. pole, jak to bude nejlepší. Asi tudy, tudy po hlavní cestě, takže zadrtičko kamenu. Doprava, jo, go, jedem. Jdem, vole. Vole, to má kameru. Vy máte těž zakázku, Ferry? Mhm. Já jsem nehal urať zaměstnance, lebo to je tak záživné, jak... Mhm. No. Jak Starfield? To nie, to sa mi ľúbi zatiaľ. Ale, to si robím srandu. Jak lútenie v skame. Tak, tak. Krimika, ahoj. Môžeš darovať kamarátom 100 eur v hru? Dobře, ty. Chceš, darujem ti, ale už nikdy nič nepýtaj. Kedy si kúkal naposledy na svoj save v FS19 a ten save už neexistuje, lebo je nový komp a hra už ani nie je nainštalovaná, takže tak. Lúčite zábava, hovno Noel. Nerozumieš zábave potom. No lútiť, a kdyby tam ten lút nejaký byl vôbec. No, však to. A už sa tam cítime krajčír. Nonstop šijem veci, ty vole, a potom facka a šijem zas. Keď mám čím. Takže tak. Dobre, teraz kde je tá odbočka? To je ono? Ne, to nie je ono. Ešte, ešte za potokem. Za potokem niekde by to malo byť. Takže vy budete všetci Game Passisti. A náhodou nejaké info, že či ten Starfield sa aspoň nejaký co-op nebude chystať, nič není zatiaľ, čo? No, tak jak Skyrim a všetky ostatné, no, asi nie. To je všetko single, no? Mhm. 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 Možno nejaký modery niečo vymyslia. Ale to ešte potrvá. Mhm. Ale ono tam tí akcie je dosť, ale... Tak hej, no ale... Predsa len mať na koho zvaliť vinu, keď niečo poserieš, je fajn. No, môžeš na tie svoje... pomocníky. To nie je ono. Ako Gáco, teraz ti odporúčam si zahrať Star Citizen. No to som dlho nemal zapnuté a možno do toho pôjde. Ale tak nie, teraz už za tých 6 dní vyjde ten Starfield, takže definitívne pôjdem tam. No ale kvôli tomu, že to je zase zadarmo, tak vieš si predstaviť, ak to funguje. Jaj, aha, no tak to áno, to hej. Velice špatné, čo by se zamala, Redfall, naposledy Murťák, aha. No jo, no. Tak to dopadá potom. Rany. To musíme instalovat i tuhle verzi. Čo, Farming? Ne, já jsem si koupil tu Premium Edition. Aha. Nabízí mi to znova. Ono ti to dotěhá nějaké peky ještě navyše. Jo, takže to nebude kompletní. Bav. Zdar lidi. Máš tam traktor, pojď. Pojď to je 96% countryside. Oh, aha. Ti říkám, dvakrát jsem se přihlásil, dvakrát mě to tam pustilo, na potřetí to po mně chce mapu stáhnout. Posledy ti říkám, že... Zzzzz? Už jdu, neboj, Řeřicho. Že? A ty jsi vzal nějakou zakázku? No, jdeme na pšenicu, no. Ostal tam traktor, já jsem zobral kombajn. Mhm. Len ještě našu pšenicu bude třeba sundať potom. Jo. Bude to mi stavuje tak, novou horu, ne? Tak to... To sundáme tím samým, ne? Ne, to nemůžeš. Ti to napíše, že nepřípustno. Aha. Aj no, keď myslím, že se to nevzťahuje na... Na tyto nástroje, alebo...
alebo tak viaže sa to na tie nástavce, takže keby sme si kúpili presnú tú nástavec, no, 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 tak, máš, to, tak by to šlo, ale ne, nebudeme takto podvádzať. Ne, nebudem. Já měl právě ve zvyku, já nevím, troje sekání trávy, takže jsem vzal všechny tři kšefty, vzal jsem si jenom jeden s věcma a posekal jsem všechny tři polesti. To nevím, kdy jdeš z cudzího na cudzí, ale z cudzího na vlastní jíst nemůžeš. No jasně, no. Ty, já jsem zase tady pekuka. Tohle ne, tohle asi taky ne, nevíka. Co mám teda vzít? Tam je traktor v obchodě s lečkou, no. Jo, ten case, jasně. Ne. Tady ten černý Valtra. Vole. Aha, aha. Tu se to jak vytočím, já jsem išel jak čurák cez jakou cestu. Asi pojde dopravná značka do psej matěre. Ty vole, to škrtněme ten stop. Určitě. Čumím na tebe. Skoro jsem taky sundal značku. Škrtněm to, ten slup, škrtněm to. What the fuck? Definitivně. Už jedu, ať ti pomůžu. Dobre, takže to OK. A nějaký čurák to odstavil osobák. Tyba, ten upgrade je stejně velký. A hnojivo treba koupit někde? Co to je? Musíš, no, v obchodě. A to je, kde? Hnojivo? Palety? Myslím, že když dáš obchod, třetí záložka. Objekty. Pod vlečkami. Pod vlečkami, ta ikona vleček, čo je tam. Dobre, kde je to poletil? Dobre som ja odbočil, dúfam. 19, i nie tu, dobre, toto. Komu sa zbudilo tam Magoči, priznajte sa. No ty vole, kde to odstavím? Na aký pole jedeme? Jedeme aspoň 19. Já jsem nekoukal vůbec kde je, to bylo docela dobrý se podívat, co? 19 tamhle, takže já jsem to de facto přejel a když to vezmu tudyma, tak jsem tam hned. No asi vyvádí. To vidím sousedovi na pole. Ty si vylít? Trošku to odkosíme a jdem. Já jsem akorát koukal na mapu a ta tvoje šipka i s tím se roztočila po mapě. Já jsem se, už tam něco kokotíč. Ne, ne. To no, vyrábíš. Vyrábíš. Profesionálně samozřejmě. Tak co, vlaky nikde, jedu. Hop. Už se blížím, co, už se blížím. Já ještě len to, chystám se na to. Ano, ano. Já v klidu začni ty než to. Tak já mezi tím dojedu a pojedu vedle tebe. Ty vole, to na těch dědinách je problém, jsi na žatvu, samý strom, samý plot. Samej vrak. Kurde, ale kde kupím hnojivo? No v obchodě. No, ale jaké zakázky to je? No to jste si mali zobrať hnojivo. Já nevím, či na zakázku musíš koupit hnojivo, okej. Vieš, že to je, keď si dáš P obchod, tak štvrtá záložka od vrchu. Drž tabulátor, najdi v tom záchode a máš a v obchode ťa to počká. Musíš mít plnej kontakt. Fara, ja sa tu nevytočím, jak čurák som. Chceš, nechceš, musím to dať dole. No a je to v P. Chceš s tým cuknout? Ne, s tým valníkem. Potřebujem dát... Já už jsem u tebe kousek, jsem za rohem. Jsem to nespustil a padlo mi to dole. Hapalo. Teraz to ani nezapněm, šlak, aby to... Na 29 se už jede ten, jak se mu říká, Votrok. Votrok? No dobré. Tak nic. Tady jsi se nevytočil s tím kombajnem. Divný. Ne, tu som sa nemohol vytočiť, povie. Drbni do toho vozíka a posuň ho preč. Bude zastavovať, že budem hrať. Dobrý, odpojím ten. Lebo ja ho tam narovnať ani neviem. Tu sa mi to stočilo. Do psej matere. Jedine, že do toho nacúvaš tej pšenice.
Ne, ze pšenice ne, já to otočím zadním kolem takhle. Myslíš? No, víš, jenom to, abych se k tomu dostal trošku. A to je ono, tak. Okej. Okay. Dobrý. Ty vole, když vás slyším, ještě že přichází posil. A to je kdo? Já. Já bych asi přemýšlel. Co je, zabehlo ti? Dneska sa ti snívalo o Skame, takže predsa len má Xabro tú postavu jak Skame. Mafa. Mafa má postavu jak ve Skame? Ne, Xabro, lebo sa ti snívalo o Skame, to znamená, že sa pozerala na teba a videla Skam. Už. Kví? Kví pro kvo? Kví pro kvo. Čaj, čaj. Počkej. Ča napichni kopí drevenou. Ne, počkej, skús to vyťahnuť hore, ja to skúsim pripojiť, ak to tam leží. Jo, dobrá, jak chceš. Tak hra pro více hráčů, připojit, má to nějak to? Přidaj se na kterou farmu chceš. Ne, název a tady to víš, myslím. No, tak to nech ti někdo napíše. Tady to líci v létě, no. Xabro. Počkej, jo. Dobré, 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 je dobré. Jedu, pozor. Hej, čáš to. Vydrž, najedu si trošku. Je, mara. Jo, jedem, profi, pol hodiny a jsme na poli. Zatím jste nič neurobili, chlapci. Ani hovno, no. A co ty vaši brigádníci tam, ne? Hej, srnky. Já se tu s tím někde otočím. Děkuji, Johnny. Jdem, vole. A prášíme. Sabra si pošlu pro smrt, ale jednou, to než se vrátím. Já než se vrátím, tak bude šestkrát půlej a já zvládám víc věcí najednou. Jo, ty bereš takhle ten kraj, dobrá, no, takže já to šouknu do toho, jo? Tak jak se to na žetu vyrobí? Na pole to hodím. Jo, jo. Abys o to neto. Tak, tohle a jedu si pro valníček. Valňoček, jaký? Aha. No. Ten, čo si tam nechal, já jsem myslel, že do obchodu zase, že jsme tam ne. Něče nechali. Ne, ne, ne. Hello. Zup. Předu, baby. Předu. No a my bychom mali vymyslet nějaký kombajn, čo pronajmeme, nějaký lacný na ten, na tu našu pšenicu. Ano, ano. No ono jako zase hladný, no a aby se to vyplatilo, víš. No. Jako nebude to naposled, co ho budeme používat. No je to, ale... Jako tak, že když prenajmeme, už nám ostane, takže ho musíme splatit, víš. Ano, ale abych rovnou vzal větší, nebo normálnější teda. No aby jsme to zase všetko stíhali splácet, lebo len kombajn nepotřebuješ, chápeš? Chápu, chápu. Ale... Víš jak... Levnej neznamená dobrej. No ale, ale finančně prežiješ. Aby jsme nesplatili něco, co pak nebudeme potřebovat už. Ale jako ty to znáš líp tu techniku než já, takže... Otvor kontakt. Nemám tam ani hovno. Ikon. Jeď vole. To je to nějaké černé, ne? To by mala to být je pšenica. Repka, vole. To je jaj, repka. Aha, to je repka, okej. Okay. To není naše pole. Já jsem myslel, že tam bylo... tam bylo iba žatva, já jsem nepozeral, co to je. Jo, no. Ale tuto myslím, nemusíš meniť tie, proste tie sekačky. A strom, chovej si to. Alebo jak sa to oficiálne volá stôl. Tak tuto nemusíš meniť pšenica, repka, ale v normále áno. Jasne, každý je trošku inak to udialný, no. Gargamel, nazdár, kde si? Vole. Čau, zrovna s tebou sme počítali. Farmář hledá ženu a farmářu není.
Pojedeš rychle, ještě budu tlačit. Najpomarmálně, nečítam ďalej, sorry, ale hráme vanilu, žádné mody. Jediný mod, který je prvý a jediný fresh zatiaľ, možno časom niečo pridáme, ale je leasing vlastně, že můžeme brať veci na leasing. Čo znamená, keď si prenajmeme stroje, nemůžeme ich vrátiť, musíme ich splácať. Aha, a toto aha. Nie je naše, toto je zakázka. Ja to ešte ukážem. Máme tu dve farmy. To je mapa, ten karpatský venkov, ktorý som hral na YouTube. Ale tu je tá veľká farma. Ale tu nevlastní nikto, tá je ešte prázdna. A máme tu dve farmy, jedna 42, jedna 37, sú približne rovnaké, rovnaké polička majú pri sebe. Všade je pšenica, ale začíname úplne bez techniky, vlastníme momentálne. Keď tam obchod a garáž, tak my už sme kúpili pick-up, lebo je v akcii, tuto. Už není. Aha, ale ja to môžem kúpiť len jeden? Áno, áno, proto som to říkal. Aha, OK. Dobre, tak my už sme kúpili pick-up, ale štartovné je iba s týmto jedným Zetor traktorom, takže momentálne robíme zakázku, aby sme si niečo privydelali. A asi prejdem o traktoristu. Výkon! Výkon jede. Fangem, či tam budeme mať místo za hodinku, keď budeme hrať, tak jasné. Ale tak stále sa bude hrať, nejako to vymyslíme s tým saveom, aby sme si ho tam predávali na Discorde, kto bude hostovať a kto nie. Ty nebudeš, poznám tvoj net. Ale už má rieš. Už má pamäť, takže. Silný karpatský venkov? OK. Jaj, ja že na ňom hráš, ja že z neho si. Reálne. Ale dobře ty, dobře ty. Tam z tý Karpaty. A ne z venkova. Drž hubu a nakládej. Vyjde to? Jde. Výkon! A potom to treba vysypávať opatrne, aby sme si zbytky nechali, alebo rovno ano, predáme. Áno, rovno chápu, predáme. Chápu. Čo potrebujeme na ovce? Jako, čím ich máme krmiť? Seno, tráva. Áno, áno. Tráva, seno, voda. Tak z toho nemáme nič. To sme mali zobrať zakázku na trávu, aby sme si narobili zásoby, čo sa zvýši a kúpiť ovce. A čekať na vlnu, ako ja viem, že ty dokážeš roznožiť sakra rýchle, ale... Nevím, no, ta vlna je pomalá na začátek. Fangem, že máš internet jako nikdo jiný, že kolko stíneš robiť veci, kým sa to načítá. To je good, to je dobré. Jo, no. To je dobrý úhel pohledu. Ovce, nevím. Ovce. Sabro vybral hneď prvú farmu, lebo dali sa tam teda ovce. Dali sa tam kúpiť ovce, lebo na tej druhej farme, oni sú približne tie farmy rovnaké, akurát jedna farma má kurník plus má ovčín, môžeš mať ovce, a druhá farma má tiež kurník a má vepřín na prasce. Čo ja ti co uvnú? Lebo to vysypeš? Ne, nemám čo. Dobre, ja ti co uvnú, ať tam môžeš viesť a nechtel vlítnúť do potoka. Necháváš. Hovno. No jo, je tady stýblo. Hovno, je to absolutně přesný, vole. Šetři, ať máme co největší zisk, vole. Dobré, veď proto ještě potom zběhněm. A jo, až se tam budeš točit znovu, tak asi jo, vynecháváš. Fakt? Aha. No, a fest, ale... Dobrý večer. Fest, Dobrý večer. Už se ti z toho dýmí černě, jsi to úplně zničil ten kombajn už. No je. Vnitř je všechno v pohodě, klimatizované. Jo, ale to má hoří ti řepka. Má to chladničku, někdy by to malo mať chladničku ještě. Hoď mi pivo, ty vole, nebo tě popostrčím. Jedeš ti to rychlejš? Nejde, pracovná rychlost 10, aj to je velá, ty vole. Lexiony u nás jazdili 5, myslím, 5 kus vládnu. No. Ako keď zbierá pšenicu. A to musíš prispôsobovať no, podľa toho, jak to... Jasne, jasne, no. A ako ja som čakal, že tých 8 to fakt dá, no.
8-10, že to je fakt takový reálný, no. Dun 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 dun. Na kterou tu farmu se vám přidat? Na kterou chceš, absolutně jedno. A i Gargamel už asi jde, ne? Tak se nějak rozdělte. Ale já musím ti povedat, že ta druhá farma sám čurák. Jo, no. A co mám dělat teda? Nebo děláte něco? My robíme zakázku momentálně teraz. Počkaj, co u něm, Xavro. Co u něj si? My robíme zakázku, ale treba pomalinky prenajet kombajn nejaký vybrať pre nás. A máme tam na poli pšenice, čo treba dát dole a rozhodnout se, čo ďalej. Tohle si mu ale neměl říkat s tím kombajnem. Tu přijdem na buben, ale... To je mu tam nejlevnější. Ne. Takže mi tam pošlu tě prihlasovací údaje. Pošlete no, to někdo Gargamelovi, budete taky dobrý. Pošlu. Majky, nazdár. Ty prde. Vodu zvěrata nepotřebuješ? Záhadně, pritom nemáš žádný mod nebo tak něco. Já i to nevím, jako už Gacek zaberaj, nebudeme to 3 dní. Nevím, jako, jak to funguje, relativně, hráme vanilu prostě, lebo mě nebaví ťahat 20 giga modů za každým, keď se chce někdo připojit, alebo posílat někomu balík modů a tak. Jako, nebráním se, můžeme nějaké mody dotiahnuť, jak by byl nějaký ultramod, který budeme potřebovat, ale zatiaľ máme jeden jediný mod a to je leasing vozidel, aby keď si požičíme něco, musíme to už splatit, nejde to vrátit. Teda jde to vrátit, ale dohodli jsme se, že to vracet nebudeme. Už si to prostě nechám. Takže pronájem, no? Pronájem, jo. Hotovost fakt nemáme, ale... Ale čo jdeš brať teda? Poveď, no, že se dohodneme. Ale ktorý? No, to bychom se měli domluvit, no, pořádně. Jako, myslím si, že fakt nemá cenu brát úplně ten nejhorší, ale zase ani ne nic drahýho. Nějakej zlatý střed, co budeme fakt používat dlouho. Podle mě toho budeme, Xavro, potřebovat kopec, takže já bychom se držel fakt při zemi na začátku. Jo. No pak je tu ještě ten Deutzfahr, Topliner, ale ten už je 130 tisíc, no. A právě. Dáš mi práva? No. Aha, no jako určitě, asi by som, kombajn je drahá vec, tam by som šel do toho nejlacnějšího, takže... Jako je to tak, no. Pri traktoru už můžeme něco, ale veď predať to samozřejmě můžeme, keď to odkúpili, můžeme to predať. Co počkat do dalšího dne? Za prvý máme rychlost na jedničce, co jsme neříkali, ne? A za druhý... No, jsme se nedohodli, nevyjadril se nikto. Aha. Co myslel na tu 15, že se to dá aspoň, no, ať to může. Carlos, mluvíš do hry, vypni si. Ten. A počkat na nějakou slevu v obchodě. Jako to je jedno, zase teraz nebudeme to takto riešiť, lebo zase nikma Carlos čo robiť už kdy tu, lebo z začiatku budeme no. To. Ale ten čas sa dohodneme teda. A nejaký pracovník B má plný zásobník Ferry. To je v poriadku, ja som pri ňom. Tak si to tam vycvič, nech nám to nevypisujú tvoji pracovníci, to nie sú naši pracovníci. Ale počka, to není môj pracovník, hej, halo. My moje máme pracovníka nejakého? Ne, my nemáme a u nás ani nejsi, jak to, že vidíš Ferina. Ne, ale to tam napísalo v pravom hornom rohu, pracovník B má plný zásobník. To treba mu sráť, on to vymente. Tabulátor, ikona záchodu, proč to furt nikdo nechápe? Že to bude fungovat, Noel, keď nekoupíš hlavicu, prostě tu sekačku můžeš koupit z jiné značky? Ne. Myslím, že to nejde. Teraz se ukáže, jak budeš nakládat v zákrutě. Končí, já vím, kosi. Že jsem to... Synchron v zákrutě. No či já ven kosím v zákrutě, to je otázka. Ty vole, ty vole. Ty vole, to je kde se to seklo? Kde se prenajímají zaměstnanci? Spíš kde se reklamujou, ne? Mal si pravdu, Ferry, byl to můj zaměstnanec. Proč se to tak lakuje? Však nevím, to je jasné. 5100 náklady na pronájem vozidla a to bude 5100 každý měsíc. Plus každý prevádzka den. Ještě, no. Každý den teda, no. Tak. Tak to jsme přišli na buben. Ne, tak to zobral ten nejlacnější kombajn. Len tu hlavicu teda nevím, jak Noel hovorí, že to jde. Dá se to kombinovat. Dá? Ano. Tak Gargamel, kam?
tak teda, Carlos, můžeš vraj zobrat nějakou jinou hlavicu, širší na dvou. Já už jsem... No, no aby ti to zase potom utěhlo, víš? Ano, dávajte bacha na to, aby vám to nepreklopilo kombajn dopredu. Tak to je další věc, no. A s tímhle se vejdu i do vrát, tak je to dobrý. Dobré, už jsem prázdný. Výborně. Na tam 57%, tak já tě ještě no, nechám něco dělat a... Hodně mi práva. Nějaký poli. Dobré, a nemůžete mu hodit práva teraz víc, Johnny? Ty jdeš k ním, alebo? Ne. Gargamel je u nás, jsme 4 na 2, ha. No, tak se trvá nějak rozdělit. A ještě přijde někdo? Noel taky zapínal farming, tuším? Teraz no. Noel je v skáme. Aha, no, má skáme. Fangem vraj ještě přijde. No, takže Fangem a... Čekej. A jo, Noel má skáme. Je kadlí, že tu, aha no, že jakoukoliv lištu, no lenže je problém, aby jsme to utěhli teda, ale Carlos, ty už si zabral lištu, ne? Jo, jo, to se tam má. Tak to nebudem řešit, když tak potom. Akurát, Xabro, ty můžeš, myslím, naložit toho Carlosa, na traktor se to neberie, jako tu pšenicu můžeš naložit tímto traktorem, co teraz no, máš. No, no, ano, ano. Tak to bychom využít mohli. Proto říkám, že tě nechám odjet ještě jeden ten, pojedu to vysypat, protože tady mám 57% a pak pojedu teda k němu. A budem to cpát zatím do sila, nebo jak? Žací lišta, ne hlavice, no a například u nás na žatvě hovorí, že je to stůl. Žací stůl? Žací stůl, co? Žací stůl, no. Žací lišta je v žacím stole. Na který pole teda mám jet? No, to uvidíš na mape, to je hned pri našej farme, tam to. Je to okolo farmy a někdo dostal infarkt. Ano. Tohle. Na zdraví, ale, ať to byl doktor. Alebo si rozbil hlavu a stůl. Vem tu jednu kytku tam, jo? Co jsi tam nechal? Kde? Vynecháš kde, přímo proti tobě. What? Toto ti žerie nervy, počkaj, koľko to je, hej? Počkaj, hneď zavrem rúru. A zavrem rúru, aby taky. Som presne vedel, ne, ja už som to zobral, ne? Ne, ešte tam je. Je tam? Je tam. Je to 44. Jeden liter. A tamhle to vpravo ešte? To, aha, dobre, idem no. Preto. A řekni mi, kolik je to dohromady, pretože takovejhle flák si nechali tamhle u toho rozvaděče, nebo co to bylo? Tý věže vysílací. Nežeru, je to presne 6 litrov. A hovno. Jo. 6 tisíc, cože 6 tisíc, to je jedna splátka. 6 litrov, počkaj, tu je niečo. Ne, no je tam nič. Všude no, je tam všude za tebou. Ne, hovno, ticho. Kamerek. Idem to brať po dĺžke asi, lebo toto ma nebaví. OK. Tak. Asi teda ještě počkám, Carlos je evidentně na cestě teprve. Ježiš, tam už někdo běhá. Zdar, Gargi. Už se šourám. Ty šourku. No. To máte pořičanou. Ale nebožná. A to? No jasně no. A co koupit teda ještě pluh na ten malý setor? Můžeš hned orat? No jasně, to jeden bude sklízet, druhý za ním orat. No ale orat pojde ten, čo má minimálně 2 týdny dovolenku, lebo za ten zetor máš tam ten dvoj plus, alebo čo to je? Tak Gargamel si vezme tady černocha. Šírka 20 centy. A já jdu orat. A to, no píše ani nevětší, ale tak nie je originál na ten zetor, je tam plus. Ale fakt má len jednu tu lopatu, alebo já nevím, podberák, alebo čo to je. No. Alebo dva? Neviem. Hradlice. Však ale to, má svoj pluh. Počkaj, pozriem. Aha, to je to 25 kostí, krásne. Odevři to zatím. Pick mu reach, no. Tomu bude rychleji. Počkaj. sakra. A jo, přesto si se mohl kouknout na ty komponenty. Zase mi to, nebo to máš dneska pomalejší než šálek.
Tak nie, priamo na Zetor asi. Ale keď to dám na... Som myslel, že ten Zetor má vlastný, onen, vlastný pluch. Tak klikni na nej, to co máš. Ide to tak, že to čo vlastníme... No. Jedine ten šálek jedine. Ne, ne, ten šálek no. Asi to treba podľa koní brať, či to utiahne alebo ne. Orať to pole po polometri, ty kokto, to je fakt to dochodko. Áno. A je mi to jedno, chceš teraz skočiť tady do toho? A je tak pojdem, idem si po tým kúpte ten pluch a ja si po ňu odbehnem. A preveziem. A je, máme pick-up, môžeš si ho naložiť na pick-up. Áno. Určite to bude rýchlejší. Xabro kúpil pick-up z ľave. Áno. Za 11 000 neber to. Vidíš, tady je taký koukej, vole. A kde ho máte postavený ten pick-up? Na farmě. Na farmě alebo v obchode ešte? Tabula to. V obchode ešte. No, výborné, v obchode. Pozeral si sériu Forest? Starú? Aj, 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 filcky staré, no. Ale mám tam 74%, tak nějak obejď ten ostrůvek, to... vysypem to a já to pojedu od výstuž. Dobře teda. Cool. Tak to tu tak nějak líznu. Jak si to... Počkej, to... mám na druhé straně. Za onáča. Jo, jedu ti naproti, tyhle. A i blíž jste tu farmu vybrat nemohli? Ne. A však Sabrová vina, on to vybral. Prvou farmu vybral on. Protože ovečky. Tady skupině jsou čuráci. Ve dvojce je farma dvě. To než tam dojedu, tak to zhníje, ty vole. Len kupně ten pluk, já nemám práva na to. Počkej, dám ti. Len naložím Sabra. Tak to nechceš. Ale chce. A dám ti ale nejřík naložím Xabra. Přes růru. Jeden mi ho bude natahovat, druhý mě bude nakládat, tyvo, to je život. Chtěl jsem si jít pro oběd, ale asi vynechám. Jen běž, určitě ti bude chutnat víc než předtím. No. Dobré, počkej, Gargamel. Jedu to vysypat někam do zatáčky. Gargamel, máš práva. Hej. Kam vlastně jedu, kam mapu? Kam si mám jet? Já nevím, počkej, pozri v zakázkách, ne? Jo, uvidíme ještě, jo. Aktivní, odvez do Old Stone Farm. Old Stone Farm. Ženy Old Stone Farm. Teď jsem kolem ní pro... Jo, to je tady dole, 39 pole, ano, jsi přímo vedle toho. To znamená, že já tady vlastně vjedu, projdu městem a pojedu až dolů a sedu na to. Tam to někde zahodím a ende. Teda... nic. Johnny, na oraní můžeš podrýváky, šálek má tuším 1,5 metra. No a jako za začátku to Adam zvládneme s tým a uvidíme. A urobíme nějaký ten plán. Teraz zarobíme nějaké prašule na zakázku. Ano. Na ten Zetor nedáš žádný podrývák. A nedohodli jsme se ještě ohledom toho času, ale to asi nebude fungovat, lebo... Víš, Ferry například půjde hrát Starfield, tak čo, tak víš, Johnny tam nebude nic stíhat. A pravděpodobně asi budeme preskakovat z farmy na farmu, lebo to je... Aha. No, pro Starfield je lepší. Už bude sezóny úplně. Že budou ty lidi, kteří budou hrát, a ne, že vole, vyjde Starfield, to jo, musím, ještě jsem za to dal. Tak nejde len o to, že vyjde Starfield, ale Davey maká, vieš, a tak. Jasně, já to... samozřejmě chápu, ale bez tak bych dal, já nevím, třeba tu 15 rychlost a nazdar. To je veľa. Bafa, no, že je to lepší, no. Jak ta pleška včera, nemám plešku a ne, aj sakra, musím si změnit výzáž. Ale koukni na ty peníze, má holou ryť. Nemám. To 32 tisíc, ještě jsme v pohodě, hoši. No a nechceme zasadit po té pšenici trávu, aby teda jsme mohli rozběhnout ovce, aspoň na čas kola?
Můžem, samozřejmě, ale můžem. Ještě taková otázka, mám to čím vyložit to pick-upu potom na tý farbe. No ale naložíš to cez R-ko, ne? Počkej, ty vlastně, aha, já i to mám. Já jsem ten pluch. Plyn na brzdu máš. Ano. Si poradíš, já do toho když tak drcnu. Ano, tak no, aj taky. Hej, ty vole. Tak tohle jsem neto, hustý. Takže já tady zavírám vrata, aby se ty pitomci nemohli odevřít, protože tady jezdíme přes nás. Tak, naše cesta. Sukromná cesta, on za poplatek. Dělám si srandu. No ano, 40 euro za jeden průjezd. Ne. Herník samozřejmě, je to v eurech, tak. Ne, 19 je... My máme 19, že jo? My máme 19, no. Ty vole, jsme 40% už. 40% jako, už? Já mám, ano, 85% v návěsu, teda ve valníku. A jedu do kopce 11. Ne? Absolutně to nejde s tím. Ferry šel na cigo, on tam hodil zaměstnance a šel na cigo. Co mu ver, ale už jsem naspäť. No. Ináč jsou tu radary na té mape? Ne. Radary? Ty vole, to kde ty vole, no, lebo, tak v vesnici. Lebo hrám jednu mapu, kde je normálně radar zaplatí pokutu, keď prekročíš rychlosť. No a kde tu prekročím rychlosť, keď všetky stroje jdu maximálně 30? Do, no, ale v tej pick-upu. No pick-up ano, no, tak to je. Johnny, či máme precízne farmárčenie? Nechceli chalani precízne farmárčenie. Oni sa toho boja všetci tu chalani. Mulťak necháme tak. A ináč, medzi časom som kúpil Platinum Edition, tak to tam postavím server. Čo ako, tuto na farming? No. Aj, roku. To by bylo super, no. Tam bych ale fakt dal tu rychlost třeba na dvojku a to, protože až toho bude hodně, tak prostě nebudem se. Že si musíš takhle natočit budík, že o jednej mi treba jít poorať. Přesně tak. Mě třeba poorat i ve tři ráno, ne jenom jednu. No, tak to jo, no. Tak to ale vidíme. To, počkej, tady nebo tamhle? Tady už by teoreticky mělo být jít vysypávat. Ne, že to vysypeš na nějaký jiné farmě, jim do sila. Tady to je Janis, já se radši podívám, ale... Aha, to neuvidím takhle, když k tomu přijdu. Ne, ale nějakou cedulu by tam mala mít, ne? No, jsem tady přímo vedle něčeho, ale to je symbol je tamhle někde. Koukni na budovu. No. A tady bude chtít asi řepku do skladu, typuju. Řepku. Je to Janice Old Farm. Počkej, ona nechtěla farmu, nebo co chtěla? Jo, Old Farm. Janice Old Farm. A nevím, tamhle má ten, ale to vypadá jako sypání. Já bych to dal sem. Co ty, Gargamely? Pozerám, že to je. Tu se něco vysypuje. Tuto. Jo? Tak stojím. Na to jsem koukal, no ale... Tu je ikona vysypania. Tu aj tam, no. No právě. Jedno alebo druhé. No ale tam u toho není žádný symbol. Já, a já bych symbol si pohol, lebo chvilku stojím. Ano, na mapě. A to zkusím dát sem. Tak ono ti to napíše, či to vezme, ale ne. Jo, nestíháš, Xabro, já už jsem skoro taky plnej. No, nestíhám, no. Jedným traktorem dva kombajny. Nejde. Tak jdu tam. No tak to, tam to bude. Akorát, že to vypadá jak násypka, ne výsypka. No, ale máš, no hej, ale máš tam symbol toho vysypávania. Ne, no. A když nevidím říže nebo tohle, tak si myslím, že sakra, to nikam nevysvětlu. To zase bude hundraně. Jo. Naštěstí, že tam nejsem, ty prde. Už si to odkosím. Ručně. A projde se lista. Ale nejde to ani sem. Nič, měl to strýnout se střed, mám to v prdeli. Ne, nemůžu to strýnout se střed, lebo jsem plný. Neobjevilo se mi nic. Jak neobjevilo? Je to no, vykladať? Ale tam vzadu jsou sila, už vidím sila, dobrý. Tak ty jsou úplně jasný. Nadspojí to do sila a...
Aha, vidíš, to jsem si to nevšiml, tak jistě. Já taky ne, až když jsem se rozhlížel, co, jak, proč. Ty vole, z té kabiny je hodno vidět. Jo, a řemka, píčko, ikon. Jeď vole, 92%. Tak počkej, Pavel, když jsem to nevysypal, když máte 92%, tak jednoducho zřeba to najprv dokosit a spíš ho děláš. Ne, ne, počkej, 92% kombajn plný, 95. A, no. Jeď vole. Ne, kombajn nesmí stát. Tak tady to bylo jasný, že to nejde. 98, 99. Držu. A stojím. Ty vole, to je parta. To je parta. To je parta hit, že jo? 4 ľudia nestíhajú. 82, 83. Droba. Začíná noc. Ale to, no je to naprd, proto jsem myslel právě nějaký valníček ještě tam za to a odvážet oba, ale... Za pick-up. No, a, no, a ty za ten traktor, ty za tu vlečku nedáš dva? Ne, teď to jede sotva naložený, ty vole, teda sotva to jede, když je to naložený. No, no. Tak uvidíme, Luboš nazdar. Nikdo aj sníkec, stopka tady není. Vykladání ten rošt, já i na tej farmě asi nevím, tam jsem ještě nebyl, takže netuším, jak to tam vyzerá. Udov! Už, už, vlastně to není neboli, ikon! A můžem to nechat běžet, lebo čo, nafta není moja? No, ani no. No, takto jsme tankovali kombajn na poli, to bylo zaujímavé na žatve. Lebo došla nafta. Hore bol kombajnista, držal hadicu v nádrži, ja som bol pod ním, držal čerpadlo, on mal ešte hore autobatériu, aby bolo napojené čerpadlo, a ten pod nami menil bandasky, takže sme boli taká húsenica na rebríku, no. Nebudem to bližšie špecifikovať, nechcem o tom viac hovoriť. Ešte, že si nebol ten, co držal hadici. Ne, ne. Má z toho trauma. Mám z toho trauma. Ktorý z vás pri tom fajčil ešte? Nikto, čo si normálne na poli sa nefajčí. Ale jo. Chceš divné, že si si nezafajčil. Ne. Ne. Už jedu. No, hurá. Připrav se. Hurá, no ale Carlos si... bude brečet zase. Já si jdu zakouřit, já už jsem plnej. Já jsem plnej emocí, tak jdu tak si zakouřit. Tak se vyprázdnu tím kouřením. Je tu nějaký, je tu nějaká inzercia, že hledá se traktorista? S vlastním traktorem. Máš takovej ten program v počítači? Johnny, nechci si privyrobit? Johnny to už není, už hraje Starfield. My nemáme techniku, a ne vole to lidi. Lidí je dost, technika není. A já tu ťažkujem pri tom ze store, akurát nemám ani kde orať. Nemáte pozbieranú slámu, nemáte nič. Nemáme nič. No. Robí aj slámu? Carlos robí slámu? Čím to budeme zbierať rukami, ty vole? No. No však no, treba kúpiť tento zbierací voz. No na jasne, čo to sa neoplatí na tej slámy? Ale tak slámu dáš těm ovcím, ne? I slámu žerou. Slámu nemyslím. Slámu taky. Dával ne, jsem iba. Slámu. Nebo kravám? Kravám skôr slámu, ale to je na podstýlku, ne? Sorry. Ne? Ano. Podstýlku? Podstýlku. Podestýlku, aha. No, ty vole, tady si vynechal jaký kus ty banáne. No je li to, neser. Hele, měli jsme tam 50%, ale dobrý, počítám, Martin, že to bylo tebou a ne tím, co jsem vysypával. Čo, ako? O čem hovoríš? 50% na 19 poli. 50%, 55 je. Lak, jak svinia. Může být, ne, asi to ukladalo. Nastartuj, na co čekáš? Nastartovaný. Na co čekáš? Na tebe. Jak to? A jo, ty ono fole, se to teraz jsem tu neodkosil. Ne. Hlavně, že máš nastartováno. Ty jsi nastartovaný na mě, ty vole. Všetko je to tvoje vina. Jenom. Výkon. No a teraz to musíš vyložit okamžitě. A jít naložit Carlosa. Ano, ano.
Ale to vysypu k nám zatím, to nebudu prodávat, zatím to vezmu k nám. Nevím, či to pojde. Ne, promusíš vysypat zakázku až pod to, možná tam ne, sebe ne, jasně. Počkej, ne. Zakázku vysypu, tohleto, a pak pojedu pro Carlose. No ale nevysypeš to u nás, tak. Jak to, že ne? No do našeho síla to nepojde. Aha. Lebo to je zakázková pšenica, teda repka. No řepka jo, já nemyslím řepku, já myslím vole pšenici Carlosovu. No dobrá, ale máš naloženou repku teraz, tak no, tak to je. No nejdřív vysypu tu řepku tý krávě na farmu, a pak vole vysypu Carlosa, aby mohl pokračovat dál. To dává smysl. Vysypu k nám, no. Jedna z mála věcí. Nevím, co tady bude. Máte plány do budoucna? Sebrat slámu. Johnny, ale to by možná mohlo nějakou tu, ne? Počkej, tam je nějaký ten vůz ještě fakci, ne? Sběrací. No, je to papinger, je to za 12 900. No kupuj, kým to nekupí ferry. Jo, přesně tak. A k tomu teda koupíme... Vykupuj hned všetko. Všetci beru. To je iba 16 kubíkov. To je ale, vieš, ako my no, poskupíme všetko, čo je v hlave a potom im to predáme. Za normálne no, cenu. Výtečně, no a chceme teda nějaký normální traktor, ne? A já jsem akorát povedal na tě traktory, malý. Ten malé traktore a je tu Teron. Já vím, že v Tetori asi vám je musíte, ale... pozeraj na koně, aby jsme to zvládali. A veď právě je tu nějaký ten Ferguson, nějaký 145 koní. Banda, víte, jaký my budeme mít splatky měsačně? No veľa, no. A co ten malej Buhrer, vole, za 39? Na který? Má 100 koní. Buhrer, je to, já nevím, kolikrát je za 39. Žluto-zelený sráč, malej. Bez kabiny, bez ničeho. Počkáte, je to pro nejaté straje, či to máme na zakázku, ty nám ostávají? Ne, to je iba zakázkový. Ale počkej, pokud budeš ďalšiu zakázku, nemusíš si požičiavať stroje a vieš to urobiť s týmito strojami, ktoré máš z tejto zakázky. No dobré, ale to zase už nebudeme až tak hrotiť, ale... Ja som napríklad len teraz, že využijeme ten traktor aspoň na našu pšenicu, už keď to máme prenajaté. A vidím, ten Buhrer má to koní. Ja bych hlavne chcel, aby měl připojení i zepředu. Až se bude fakt dělat práva a tohle z toho, takže... Ten to nemá na tým moc. Fendt favorit, 5 kilo. A není lepší zobrať nejaký stredný traktor už, jak malý? To je strašné pálky, co máš. No. Ten favorit je taký vďačný. Přesně no, tak. Ten jako... má 115 koníč, koľko? 115 až 150, můžeš si rozšířit. No, má... no hej, to je 18 000 do plusu. No, to je no, nějakých 93 500. Já bych šel do toho favorita, no. Jako má to uchycení ze předu, ze zádu, můžeš si tam dát i ty. A je nakladač dokonce. Ano, přesně tak. Tak, Gaco, jak seš na tom? Dáš něco? 31% zatím pohoda. Dobrý, tak já ještě chvilku počkám a pak teda to... Tak vydupí jako. Naložím ještě tebe jednou a odvezu to. No ne, a Carlosa? No, po cestě zpátky, až to budu mít vysypaný, já tam mám řepku, chápeš to? Nechápeš. No máš tam řepku a Carlos stojí, tak já bych to šel vysypat, naložit Carlosa a potom išel ku mně. Ne, ale to zase budeš křičet ty, že zase ne to. No ale já ještě kosím a Carlos už stojí. Já tě jdu teda vysypat, vole, ještě. Ty vole, ty už bys byl prepustěný na normálnom družstvě. Ale ano, no tak, jako jedeš, ne, tak... Já hej, Carlos stojí. Proto vám treba ještě jeden traktor. Ano, přesně tak, proto řešíme ten traktor, že? Traktora vlečku jednu. Kup toho favorita Forda. Jo, prenajeme mu ho teda, ne? No, pronajmu, samozřejmě. Ale to je všetko na leasing, ale my si to necháváme, hej? No, jasné, chápu. Stuj, Gato, zastav na chvilku, já ti vysypu to, co tam máš a jedu. Ať já ti vysypu. Tak to funguje. Já sypu, ty vozíš. Ano. Říkám, vysyp to a já odvezu. Hned to bude. Že ty tam hulíš? Jo, ale trávu. A vlečku a to je Valtra, to není case. Vlečka není naše, je to všechno pronátý. Na ten kšef, že jo? Mm-hmm. Ano, je to blbá Valtra. A
Vlečku teda asi taky, no, ale... A o vlečku bude trvá, jasně. A nechcete vzít toho Valgera za těch 11,5? No prenajal, Fender. Co? Co? Někdo pronajal Fender? No. Ty? No to bez toho koměcí, to je fabrika. Ano, ano. A ještě teda nějakou vlečku k tomu houka. A poverám ti, Brandner se celkom dobré. Onako, pokud chcete, alebo ten klas potom je to taký, no, 22 kubíkový. No, hlavně, aby jsme na to měli, že? No, však, ten stojí 17,5. A ten je jedno, no, dvojnápravový, ale od ta časa iba, no. Tak on zatím stačí ten, na těch 8 kubíků, ne? Stejně ten kombajn je jenom na... Koľko máte? 4,9. Á, dobre, tak to zoberie ten... Jak skončila žatva? Žatva skončila, OK, všetko je OK, už je finito, ale video bude, takže už... Čo to sakra, tady se střílí? Rozprával som nejaké také súhrné zážitky na YouTube streame, keď sme mali. Co tam dáda na farmě, vole? Ale farma, bude video, ale tento týždeň len streamy, tento týždeň sa vôbec nevenujem videám, takže začnem na tom robiť ďalší týždeň. Tu druhou tak... farmu má nejaký mafiáni. Tam má jedeš kolem a slyšíš střelbu. Myslíš, že Marek už budem potrebovať požičku na splátky? Ne, požičky sú zakázané. Áno. Takže jedine do minusu. Přesne tak, budem sa z toho musel vylízať. Hej Kravitej, ďakujem. Kacek slubuješ? No, čo poviem, to platí. Začnem rád tomu robiť budúci týždeň. Kedy bude hotovo, neviem. Keď bude hotovo, bude hotovo. 400 giga. Tak je to 400 giga, no, materiál. Hmm? Zase není len tak. No a zůstanou ti tři, až to probereš. Ne, tak jako je tam čo, ale problém je, že jsem to točil v 2K a zkoušel jsem to editovat vo Vegase. Ježiš, ta ten program se s tím trápí a toto je nejhorší, že nemusíš čekat na ten program, kým to prežuje, někdy to laguje, nevidím ty zábery a není to dobré. Ale chcel som o niečo vyššiu kvalitu, teda aby bolo aspoň 2K, boha, zase som vynechal. Ne. Osrodkacka. Nemôžem kosiť z kabiny, lebo ja to nevidím. Ty už by si šel, ty vole, Po Bríku, čo bola za technika? Iba John Deere, všetko John Deere. Ako majú tam aj New Holland jeden, ale ja som jazdil iba na John Deeroch. John Dierka. Mal som Dierku v Hadici, no. Jan Zverina. Jan Srnka, ne? Alebo Jan Jeleň? Jan Jeleň, no. Jan Dlan. Ja iš na techniku natáčanie, to GoPročko, nešťastné GoPročko, katastrofa je. GoPro je, ne, nedobrá vec. Mal som, i hneď, jak som kúpil GoPro a bolo nové, absolútne zabalené v krabici, jedna baterka je pribalená, kúpil som i hneď druhú baterku, takže fungoval som na dve batérie. A do toho som kúpil, čo nebolo súčasťou balenia, nebola karta, musel som dokúpiť kartu, kúpil som 128 gigovú kartu, ktorá na 2K dokáže natočiť 2,5 hodiny záznamu. Ale úprimne, priatelia, na dve batérie s GoPročkou nenatočíš 2,5 hodiny záznamu, možno tak hodinu a pol. Hodinu, možno dve, nech nežeriem, lebo tá kamera sa prehrieva, to žerie baterku, aj keď to je vypnuté, ja neviem. Katastrofálny stroj. A nemyslím si, že mám vadný kus, len si zapnite YouTube recenzie GoPro a... Toľko názorov, jak sa to prehrieva, vypína samo od seba, jak sa to vybije a neskutočne. Napríklad, keď chceš točiť na 5K, tak neviem, mi to tam ukazovalo, že ten záznam na kartu uloží nejakých 20 minút maximálne, čo sa dá pochopiť, lebo je to vysoké rozlíšenie, ale tá baterka to ide dole rapidne.
to je prostě katastrofa. To můžu potvrdit. Takže co, mám jít za Karlosem, anebo to vezme Karlosem? Za Karlosem, já mám 70%. Za Karlosem. Karlos? Já nebudu kluchama, já prýkám. No tak jeden ku mně, jeden ku Karlosovi, ne? Já ho odvezu jednou a pak už si to budete řešit, než dojedeš z toho. Ježiš. Jak ty seš teď nastavený? Zezadu. Zezadu. A já si. Aha, to můžem do toho, ale já. Fangy, myslíš, že to nebude stavané na 2K záznam? Ten 2K záznam to je druhý nejlepší, co dokáže. Ještě to dokáže točit 4K, a nevím, či tam je 5K, alebo také něco. Jako prostě to zase nie. To je stavaná kamera na to, aby to točila vo vysokom rozlišení. Ale prostě oni absolutně neriešia problémy, které mali pri verziách predošlých, jako je 8, alebo neviem, čo bolo ešte predtým. 8, 9, ja som mal 10, viem, že je vonku 11 a každá jedna tá kamera má problémy s prehrievaním sa. Takže tak, problém je, že oni to neriešia, lebo nemali doteraz konkurenciu, ale už konečne na trhu sú kamery akčné, ktoré proste už vydržia viac, neprehrievajú sa, takže chvála Bohu. Úprimne, ak by vtedy mali istú kameru, myslím, že to bola action kamera, ak by vtedy mali skladom tú kameru, tak neberiem GoPro, len bohužiaľ nebola skladom a bolo týždeň do žatvy a som musel kúpiť kameru, takže bez debaty. Carlos, no. Když jezdíš po tom poli, tak sa tam ničí úroda, jo? Proto sú tam ty vietý koleje. A jak by si sa dostal ke mne? Bobrik, že núkal si tam DJ Mini Pro, nechcel som si už požičiavať kamery, ja som mal minulý rok požičanú kameru a už som to proste nechcel takto ako riešiť. Kúpil som tú kameru čiste iba pre žatvu, ak teda bude budúci rok, tak sa použije ešte raz, ale rok bude v šuplíku potom, takže... A i tom sa bude prehrievať. Asi hej, a vybíjať, budeme musieť nabíjať každý mesiac. Ale s tím přehříváním máš pravdu, i s tím vybíjením, protože já tu desítku mám taky a ta se přehřívala i v moři a to jsem měl ten kryt, víš, na to, jak to chceš. A měl jsem, plácnu 15 minut záznamu, jsem natáčel korály, ryby a tady to a stejně byla horká ta kamera. No. I v tomto. Takže za to může globální oteplování, teda GoPro může za globální oteplování. Jako neuveríš, já jsem len, keď to připojíš na USBčko tu kameru, jak jsem prostě kopíroval z tej SD karty, prostě do počítača soubory, tak to kopírování trvalo asi 40 minut, těch 120 giga, keď jsem to tam mal, ale neveríš, jaká kamera byla horúca, keď jsem to odpojil, to je prostě katastrofa, to se nedalo držet v ruce. Mají, podle mě mají problém s tou baterkou, protože tím, jak je to GoPročko malý, tak musí zmenšovat i tu baterku a i ten, nevím. Ale to si musel mať kryt, keď si točil pod vodou, lebo myslím, že štandardně je GoPro tak, ako je vodotěsné do 10 metrů, ne? Alebo tak nejako. Takovej ten plastový kryt, že to vlastně zavřeš dovnitř. Mhm. No to viem, ale či to je nutné, lebo čo som čítal, tak GoPro nemusíš mať žiaden kryt a je to vodotesné do 10 metrov hĺbka. No ako neveril by som im, ale... Co tam děláte? Ja som si kúpil takovej ten set. Aha. Je ono je k tomu, počkej. To som full inak. Jedu, už jsem tady a jel jsem zase kolem těch mafiánů, tam jenom je slyšet střelba z kulometů u nich. Hele, je tady. Střílají srnky na meso. No, nevím. Držák na motorku, na helmu. A to je tak, to já jsem mal také. Nejlepší je, že když jsem chtěl koupit originálku GoPro, prostě popruhy, dajme tomu na hlavu, aby si to mohl natáhnout, ty gumené popruhy. A mať tam teda tu čelovku, tak to od GoPro stojí nejakých 30 eur. Ja som kúpil asi za 24 eur proste sadu 40 dielov, presne jak ty hovoríš, proste na motorku, neviem na čo všetko. Proste na bordele na to. Na motorku, do auta držák, ten nalepovací takovej, pak je tady nejaká klipsna, to ani neviem na co je. Kopírovanie je lepšie dělat přímo z karty? Je, ale ja napríklad nemám tu možnosť na veľkom počítači, musel by som to kopírovať do notebooku,
z notebooku zase na nejaký disk, proste milión kopírovania, tak som to radšej kopíroval rovno z kamery. A kupovať zase nejakú externú chujovinu, aby som to pripojil na USB a mohol kopírovať rovno z karty, sorry, nie, ako kopírovať z posranej kamery, aby sa neprejariovala, to je už pre mňa chore. Pochopím, keď natáča, tak tam funguje procesor a podobné veci a hlúposti, ale keď sa kopíruje, veď tá kamera je v pokojnom režime a len cúca z karty a ono sa to hraje jak prasa. Takže ne. Pri nabíjaní sa to napríklad neprehrievalo tak, hej? Keď to bolo iba na nabíjačke. Keď to nabíjalo, tak to bolo v pohode. Ale to je určite nie. Outdoorovej, takový nejaký nerozbitný kryt, no a pak je tady ten do vody. Mm-hmm. Je. No a ešte nejsem plný, ja som tady kúkal na ty kryty. No a ja tam hodím asi zamestnanca na chvíľku, skočím si na vecko. No je, vysúvaj rúru, normálne seš. Ježiš, on teraz pôjde krivo, lebo... Oh my god, zamestnanci. No možno to zarovná nejako. No presne o tom hovorím, Fangem. Externá USB čítačka, určite nie. Nebudem dokupovať kvôli jednej kamere, ktorá už sama o sebe je drahá jak prasa. 300 000 pak šamentov. Idem, prídem, hneď som späť. A vím, že příště do Koupročka taky nejdu. Který traktor mám vrátit? Keď odklikneš zákazku, on ti zmizne sám. No ale že či dať čo poorať alebo nie u nás? Máme tam pole, nie? No ja tam je jeden zamestnanec, ora. Takže v pohode. Okay. Ďalšiu zákazku. Je tu už len oranie a hnojenie. Hej, hej, hej. OK, som tu. Gargamel, si tu? Áno, áno. Už zbieram flamu. Nejdeš chvíľku kosiť, že môžem ísť robiť niečo iné, lebo už mi z toho kombajnu chybe? No, chybe. Chybe. Dobre. Ja sa hodím do toho, čo si ty. Dobre, vystupujem. Môžeš. Aha. Zbierame flamu. Cool, baby. Je to zaple? No, hej. Jo. Jo, je. Ty vole, Carlos, ty si nič nenakosil? Potom dole je vlečka postavená. Jak nenakosil? To má zásobník na 5000 litrů jenom. A slamu ideme i hneď to? To som začal pýtať, či je nejaký seník tam postavený na tú slamu. Aj, tak to neviem, to som až tak neobzeral. Keď na nejakú kopu potom vysypáť a... Slamu nepotrebujem, ne? To je jenom potřeba. No, technicky nemáme, no, lebo my máme len oučín a sliepky. Tak ju predať rovno. To je nejaké drobné aspoň. No, technicky. Se zaplatí ta vlečka. OK. Thank you.
Ještě nic se nakostil. Půl hodiny jsem jel jenom na to pole. Páč, Xabro chce být schovaný až někde v lese. Ježiš, a keby Xabro viděl, jak si to tu vynechal všetko na krajoch. Jseš hotovej. Zbytky dodělám. To byly dobré investované prachy za zaměstnance. A toho, co jsem tam dal já, ten vyšel jak čutý? OK. Prestrih z vtáčej perspektívy. Jako aj Noel sa mi núkal, že by prišiel s dronom a natočil niečo cez dron, ale problém bol, že ja som nikdy nevedel, kedy sa ide na pole. Ja som čakal napríklad v ten deň do nejakej 11. 12., kde išli pomerať vlhkosť pšenice a povedali, dnes sa ide. Tak som sadol do auta a šiel. A na pole sa vychádzalo okolo tej 12. 1. podľa toho, jak kedy som proste vyrazil a tak. Takže... Aha, ja už to mám full, ty vole, že čo to tak ide rýchlo. Jedu. Ne, ne, ja som už na zberači. Cool, takže... Ja mám 56%. Ideme predávať slamu, kam... Čo je cože? A kdo jezdí tady? Ešte než ti predáš. Aha. Přijedeš mě vysypat? Že, máme vlečku? Áno, tam jo, dole pri farme. Čo naproti tobě. Aha, okej. Tak, Gargamel odevři se. Ježišmária, takú vlečku s tým kto cú bude cúvať. A ja som s tým cúval úplne v pohode, došiel som dokonca aj tým zberákom, je to vlečkou naraz. Ale ty si hybrid. Farmársky. Jo, no, ten už ví jak na to. To snad ne, toto. Jen to vysypat a zjistíme, jak jsme o tom. To nedáváme zbytečně ne. Moc. 78% bylo nějak tak aspoň. Jo, zobři si komín. A dá se potom prerušit to vykládání? Vlastně ne, my to rovno predáváme tu repku, takže čo se dá navíc, to rovno jdu peníze. A len lepší je teraz. Ako je ta zakázka? Že není cena na to dobrá, tak myslíš? Nie, nie, je zakázka na 80%, ja by som radšej teraz poklosil, čo sa dá. Aj či tých 10% s tým neurobíme a tým pádom všetko to zbožie bude naše. No, no. Lebo ty keď to teraz vysypeš a budeš kosiť a ostane ti tam nejaký drobné len veš. Ale tak to môžeš pokosiť, nebudeš dať to. Můžeš ho mít, ale ako náhle sa ti skončí zakázka, ho nekosíš. No ale zakázka ti neskončí, dokáž ti neodevzdáš, ne? A tak tohle je naše pole, nebo to je zakázka? Ne, ako oni riešia tu repku, čo máme, čo na ja, zakázku. Že... Tak ja se otočím. Lebo tam ide viac menej o to, že či... vy premýšľate nad tým, že by ste... Do prdele, gacek tam nechal, lebo sa neotočíš. Do psej matere. Nedokončíš tú zakázku kosením. A všetko je vlastne, čo je na kosenie, ti ostane. Jaj tak, ale to už sú podvody, ne? Ne, prečo? Ne, to ti ponúka hra? No, jedu zpátky teda, mám teď nějakých 60%, 59, abych byl úplně přesný a hol to teda doplníme, no? Já co, nebuď tak poctivý, potřebujem peníze. Jaj. Tak někdo půjde na orgány, hoši. Carlos. Tolko, povinný. Nás by nechal rozřezat na orgány, ale ne, pole se nebude to cheatovat, vole. Gargamela nemůžeme dát na orgány, lebo on vie jediný cúvať s tou vlečkou, takže... Já jsem ho preto koupil, ale nevím. Dobre, to je asi jedno. Jenny Olds Farm a obchodník so zvieratami, čo je bližšie? Obchodník so zvieratami je tam a Jenny je kde? To je cez celú mapu. Dole, no, vpravo dole. Vpravo dole je Jenny, tak Jenny je bližšie. No to je to samý, kam vozíme tady to, tú řepku. Jenny je bližšie, okej. Okay, okay. Tak, ukáž. Dám si tady papání. Tak, to jo. Co tu dolko vynechal? Hmm. To tu kosel predo mnou. Kdo asi? Nikdo.
nikto. Ten, co kupuje první, já. Zaměstnanec tam bol, kým jsem si odbehol. Ano. Ta vyhovára. Ale a jestli chceš něco prodat, tak počkej, až se Xabro vykrmí a... Pojde na Jenny farmu. Budeš dávat prstíček cez bránu. A se bál, že mě šoupnete na tu druhou. Ty mají prasečín. Ty vole, jdeme já dobře, já vůbec nevím kam jde. Kde jsem na mape, kde je šípka moje. Jsi aha, toto. Já už vím, tečko jedno, druhé, tretě, okej. Okay. Takže chalani začali s prasačou farmou, aj? Ďakujem pekne. My ovce, oni prasato. Tak to je mě závidím. Ja krem jenka, Xabro zazdlabeš. Musí, potřebujeme prachy. Je to paráda. No. Ale dosť, 16 000 litrov slamy, tak z toho pola bude dosť slamy teda. 16 000 mám naložené teraz, vidím dobré tie nuly? Áno, aj. 16 100. Celkem 4. A všechny 4 na poli. Ano, v jednom týmu 4 nuly. 4 nuly. A tak ne, Gargamel je 0-2, věcovat s lečkou. 4 nuly alebo 2 hajdu, ne? No, ja, ne, ale ani ten Fendt neťahá, keď je naložený, no teda ťahá, ale... Tyvole. Ale to je zlatý traktor, ten... Tu se otočit, doplníme tu Včku. Mhm. A uvidíme, jestli se ti to tam vleze, já si myslím, že ne. Nevleze a nepoleze. Leze, poželeze, nedá pokoj, až tam vleze. No, Jenny, která to je? A kde se sype sláma? Ta no, bude do toho, balíky. Ta bude do stodoly, no. Ta je uprostřed. A kde mají vchod boha? A 78% člověčák, ještě se mi vyjde. Dobrý, tak to možná fakt zvládnem. Odstavuju to. Podri, koľko je zakázka hotová a koľko percent. Jenny Old Farm. To je Jenny! Čau Jenny! 87. Počkej, jdeme pozdravit. No. Dívej, já Jenny. Fangem to zapíná. Jenny je tu. O, Fangem to zapíná, rychle zmeňte heslo. Myslíš, že se to sype tu jak balíky? No, tam asi. Jo, dobré. Penízky. Máme plnou vlečku. Máme hole v ruce. Hole v ruce. OK, už se valím, okay. Carlosi. Si zarobil. Oh, pěkně, víc vyjdeš i ty. Liter. Ani sebe si nezaplatil. Takže si nezaplatil ani ten pluh, který nám je teraz v podstatě zbytočný. Ten... Jenny to má parádný traktor. Jste mohli ale... predat toho Zetora malého, na čo to máte vůbec? Z nostalgie ho chcel Xabro. Ale ještě 10x a zaplatíš tu vlečku tady tu. Tak ten byl to gratis, jako na začátek, víš, prostě fakt na rozjezd. Takže jsme mali zobrat, jestli radši farmu s vepřínem. Kolik se robí? To nechceš prostě na začátku chovat prasata, třeba ti repu, zemiaky, petko. Co by ostalo ten svíňam potom? Přesně, nic bych jim nenechal, hajzum. Sám mám málo. Ahoj. Nazdár. Ahoj. Čau, fanáčku. Chudák Mafa, tyhle. To až jednou bude prázdná lednice, jak se zbudí s okousanýma nohama, ty vole. Ježiš, Fangima není počut zase, musím si ho nastavit. Prý jste chtěli profesionálního řidiče? No tak to jdeš na tu druhou farmu, vraj. Ano. Máš na trpáku. My potrebujeme len tvoje orgány.
Proč jsem se nešel potom? No vidíš. Chvíličku, já tu musím nastavit, bo ten volant se nechce propojit. Tu si lehni na pole a protrebu přes lištu. Má volant. Dovezeme Jenny s sekanou. Správně, a prasata budou ušetřený, juhu. Tu já se to ještě nevyznám, jak se to jde na tu našu farmu. Ale chtěl rovno, bych vidět, že chytneš třeba prase takhle do lišty. Jo, takovýhle videa jsi měl natočit. Veď to je normální, ne? Produkcia McDonald's. Ty vole, kaděl. Ježišmarek, kde jsem? Boha jeho. Teď jsem tu zali. Já se nevím k těbe dostat na pole. Jsi. Hlavně si všimni, jak je to pole hezky rozježděný. Vždyť to jedeš jenom rovně. Od tý... Aha, okay, rovno. Od Jenny. Od Jenny jedeš doleva a ale já jsem na farmě, no, já jsem na farmě. Už, ale nevím, to... na pole vyjez. To už si přejel. Musíš opět plot. No ale tam byl potok, ne? Mhm. Tam si potok. Potok mám u sebe, tady po levý straně. A nechcem jazdit potok. Prostě vodě. To nemá spojit. A to už je všechno? Mhm, ještě se otočíme, já se všetko. No. Že tam to prejsť z cestu rovno. A vy toto strýně má. Aj tu je výjazd originál, okej. Okay. To preletě. Vidím. Kombajn už je plnej. Ferry, my jdeme žať? Príde fange, môžete žrať. Vy nemáte nakúpené? Prenajímame kombajn, keby ste chceli. Ja ho pustil, ja som tu. Či? A? No, že či nejdeme tu dať čo s tým poľom robiť? Ja tu potrebujem dokončiť jednu zákazku. Už tu tretíkrát idem s hnojivom. Ja si pozeraš. 98%. My máme 92. Ale ta hra nemá... To, ta hra nebere spojku? Čemu je ti spojka? Ty jsi spojka. Ale nevím, na čo chceš spojku, keď ty jsi brzda. V našej partii stále. Mám řadící páku. A kde? Budu řadit bez spojky, OK. No, ať se zubí, pojď. Dobre, kde je silo? Naše. Ajeje, na farmě. On se bude půl hodiny hledat. Ajeje. Toho jsem se bál. Ok. Ne, nebrám mi, že tam třeba cúvat. Ne, to není prostřed. To. Ne, není. Aha, už vidím, ok. To není ono. Je, ale dá se to obísť, jakože kruhový objazd, lebo jak by bylo třeba cúvat, Gargamel, jedeš. Jo, dáme to, já jsem myslel, že myslíš to malý u toho, no. Sorry, jsem ti nevěřil. Neveril a neuvra, nebudu to dělat. No nebudeš, brzo tě prodáme. Johnny, berete ještě brigádníkou a sedím k vám. Jsou tu nepriatelské vzťahy. Kludně, pojď. Ještě skupinu. Ještě jim zoberiem práva a preskočím k vám. Ne. A budu tam traja pozerať na pole, čo majú robiť. Počúvať, jak rastie pšenica. To hezky roste. Budu merať vlhkosť. Alebo zavlhčovať sami. Už se řídím, Carlosi. Tam nahoře, jo? Jo. No dobré. No počkej. Ne, není, ještě tam máš ten, jo? Kde? No za mnou. A se to vysypeš do tohohle, no tam je ještě pruh, já nevím, kdo tady rozjíždí pole od kraju do prostřed a pak to. Ženský tým by se mal urobit mafano, klidně. Aha, a kde ukážu, vysyp mi, co tam máš. Tým do toho s vámi. Ať se ti to tam vejde. Jako žena. Jako žena, no minimálně jedničky mám. No počkej. No, ty se nastav a já si couvnu. Nova 330. Ježišmarja, toto je sekačka. Koliko to má? 3 metre?
4? 5, tady počkej. Obilné. Proč máš? 95. 8. 100. No dobré. Jsem plnej. Kolik je tam trvalo? Já mám nějakých 11%, takže... To by se ti mohlo vejít, ne? To se mi vojde. Tak super. Dobre, vypínám to někde, hodím na koniec. A jdem na tu slamu. Na slizlatej konec. 92%, tak možno ještě, keď se to podarí urobiť, takže jednoducho toto skosíme, vysypeme to, čo je v kombajne. Tak to možno nám ostane celá vlečka. To doufám, to by mohlo. Doufej. No já se jedu teda připravit k Jenny, kdyby náhodou. Bez tak to bude asi prodávat rovnou, ne? Repku? No tak nevím, jako, lebo plán teda bol, že Gargamel rozmyslel, že aby jsme to nepredávali teraz, ale keď bude dobrá cena, ne? Že se to vysype u nás, no, či? Skôr by som, nevím, prečo ste vlastně išli do pšenice na začiatok. Ne, to jsme nastavovali, ne, to jsme nastavovali prostě, aby to na tých obidvoch poliach bolo rovnaké. Ano. Aby každý no, startoval prečo? S plným poliom pšenicu. Aha, takto, chápem. Hru, jak jsme připojit, jenom jestli mi řeknete, připojit. No, napíše ti někdo, fangem. Stiskni enter a pokračuj. Já bych som možno teraz navrhol, keďže máte ovce a máme pšenicu u nás pre sliepky, že by som to pole predal a kúpil pole z nejakú lúku a investoval do kosačky. No ale potom to pole kupovať späť to bude brutus. No, no ano. To ano. Jako... To teda a nie je rozumnejšie radšej to obrobiť a rozdeliť to pole, napríklad na polovicu nasadiť trávu a... Ale on asi je trávo, no ešte tak jasné. No ano, to len... sme práve... Lebo na silá, že by sa zarobilo, vieš. Len čo všetko ti na to treba, hej? Dík, Carlos. Ale silá sú dobré peniaze, vieš. Akurát včera som písal s jedným chalanom v tej facebookovej skupine, tej čo som ti spomínal, že na tejto mape sa bukuje silažná jama, aspoň jama, na tej veľkej farme, neviem jak tie menšie, že nejde vybrať vlastne všetka silaž z tej jamy. Tak čo, keď tam ostane 1000 litrov, to nie je už taký bordel. Lebo niektoré jamy som ale ja také, že nešla vybrať úplne silaž a stále tam bol nejaký bordel, ale to je pár litrov, to nejde, vieš. Ale môže sa kúpiť rovno balenie, vieš, nemusíme to pchať do jam. Keď z toho bude rýža. Teoreticky. No tak hej. No a co koupit nějaký ty malý úzký políčka vzadu za kolem a... Nevím, či na to máme. Stojí 25 tisíc. No treba ti sejačku, treba ti valcovačku. 25. A potom 25. Na trávu ti treba úplně inakší typ hnojenia. Sam sa hnojí močovkou a inakšiu valcovačku ti treba na trávnik. Takže už začni močiť do vedra. Jdu na to. Ako teoreticky môžeš dať aj to hnojivo, čo máš, ale... Jdu na to. Potrebujem vápno, potrebujem vzorat. A podbírať kamene. Dáva výborne. Zapneme ešte precision farming. To by bolo super. Aj vzorkovať budeš. A potrebuješ kúpiť tú technológiu na to teda. No. No dobre, stále iba 92%. No dobre, ja to mám skosené. Ja to čekal, no. Dobre, vysypeme aj tých 5000 litrov, čo mám tu. Chcete s tým odrbať a nejde, hej? Tak, musí ísť. No ako peniaze navyše dostaneš, keď to predáš celé teraz. Stačí iba vysypať. Ja bych to fakt predal, no. Ale keď no, chcete... No, jasné, ako... Šaškovať s cenami, tak to budete mať komplikované. Přesně tak. Prostě to jedu prodat a nazdar.
Ale dobré, kašlo na to. Ale jestli to, tak to hoď do sila. Všechno to rozbijem. A nebo jestli tam mám přijet pro to a nechá se kombajn na poli. Tak, ten vám ještě třeba? Karel, jak si na tom s Lečkou, lebo můžeme jít vyložit slámu? Můžeš okouknout tomu, jestli tam nejsou zbytky všude, protože jsou. Jsem popoveral, co tam za to vynechal. Čo, já jsem nic nevynechal. Bracho, to pole bylo oholené jak gule pornoherca, fakt. Koukáš na nějaký béčkový teda. A je z 70. rokov, no. No. Jen tak letmo křovi nějaké. Čau. Pal spíš jak ze špitálu, kdyby si žil. Určitě jste, určitě jste toto. Čo, fange mi to? Jste vybírali tu mapu ve 4K nebo jak? Proč je velká? Tak já mám teďka 40% staženo. No. A nemá ani giga, má 600 mega nebo kolik to stahovalo mě. Říkám, vybírali jste 4K mapu asi. Má. Však ale blázni. Před nedávno vůbec vysvětloval, proč Fangem nemůže být host. Ale počkej, ještě to nevysypujeme, protože vysypujeme na kombajnu, co mám. Lebo teraz v dědině nikto nemá internet. Ale má to kam zapsat na disk. Nevracel, to je probraná záležitost, jo? Jo. Dan dan dan. No, jdeme si po další liter. Co piješ? Co? Vodu. Ta. Žlutou vodu. Oj. Skáme. Papa, žlutý sněh. Koukokrát jsem ti zrazem a... Je, počkej, ale... nastával jsem na normálně ekonomiku, hej, hej, OK. Aby to nebyl nekonečný příběh. Johnny, jak jste na tom? Zorané, zožaté, kupujeme svině. Ale nič vaše, ne? Mani tu. To ste len, aj jeboj, to ste len zakázky urobili, ne? Mhm, a to zarobili tak 7 litrov zatiaľ. to je nejaká repka, full. Kto tu je? Jo, ja. Výkon. Čekám, až přijede to. Kombajn? Až přijede Gargi, ano. Vysype tam to, co tam má. Ferino, idem prenajať kombajn? Už som za rohom. Kľudne. Ale veď ty to vysypať môžeš, Samro. Ja viem, ale čekám. Tak bude nám treba asi aj nejakú vlečku s traktorom, nie, Johnny? Mhm, aj vlečku je traktor, no. Za Zetor, nejakú 20 litrov. A teda techniku kupujeme, či prenajímame? O, to je na vás. Realizujeme, či ako funguje. To je na vás, ale keď prenajmeš, musíš si ju nechať a splácať. Mhm. Vlečka už je plná, jo? No co? Idem, už valím, teraz som vyložil. Ty vole, to nestíham tu pri vás. Divný, co? A Xabro sa tam strábe na vajcach, čaká na Gargamela. Ty už by si bol pryč, pejt na farmě. Teď sa ešte srazíte. Ne, psa, prosím ťa, dvaja profesionáli. Je dvaja. Dobre, tak iba ja. Umíš couvať. Ale já si když tak omlouvám za to, že bylo slyšet také vrčení, bo já nevím, jak moc ten volant je hlasitý, jo. No, tak to si tě mutneme, nebo... Jo, na koho vrčíš ty? Vy mě možná jo, ale stream si mě nemutne. Ale mutne, nebo... Jsi tam měl asi najít v obráceně, ne? Mhm, já se tu otočím, keď se otočím teda. Já se otočím, keď se otočím. To zní dobře. To zní skoro jako plán. Já jsem to ještě neskoušel prostě při volání ten volán. Je tu potok, není tu potok? Co uvidíte raz? Kurde, je tu potok. Ale v pohodě. Je to, že jsem byl široký s tou rudou. Už bacha stromy, musíš, bacha stromy. Ty si tam musíš najít jenom tím rantlem. Jo, to je ďábel. Přesně, ještě 5-6 metrů a bude jsem tu absolutná pohoda. Jo, sype to. Koukám. Tak. No a jsme profesionáli, přece. Víš, Ferry, to budeme najlasnější kombajn a
jako jak 93. Ale prenájom, Johnny, keď bereš prenájom. Prenájom, prenájom. Bývá ti to, nebo je to jenom to? 2, 5, 4, 3, 2, 1, konec. Takže ještě 6% musíš vysypat ty. Dobrý. Zatáhni si chobol. Dobre, Johnny, mám traktor a i vlečku. Ježiš, teď se mi to vlaklo, fangem se připojuje, ne? A to jako funguje ten pronájem teda? Platíš splátky, viac menej platíš normálne, ak prenájom, ak sa platí v hre. Asi tam sú aj nejaké úroky, ale máš tam tlačítko teraz, keď to pozriem v obchode, čo máme prenajaté, ten kombajn napríklad. Mám to teda prodať všechno. Kombajn máme, tak máš tam možnosť kúpiť úplne posledné a to pri prenajatých vozidlách nemáš normálne. Tak si púl a dá nám to za ten ten i za matroš. Ono sa ti to odratáva, každá splátka sa ti odratáva z tej ceny. Keď o 2 mesiace alebo o 3 už ten kombajn bude lacnejší. Ak by som to chcel kúpiť teraz, ten kombajn stále stojí 73 500. Ale o 2 mesiace už bude stať, dajme tomu iba 50, podľa toho koľko splatíme. Osem. Ja aj takto. Johnny, ideme na naše pole? Na naše, hej. OK. To si kúpil ten najlepší kombajn. Najlacnejší. Zakázka dokončená. Yes. Môžete to odovzdať. Aj. Ježiš, to je fú, zase. Fú. Čo? Aha. To vykoplo. Vždycky tebe to vykoplo? Ne, z traktoru. Měli jsi tam mohl vrátil zakázka. Mě vyhodil dery. Ne, blázni. Mě nevyhodíš, mě se ani tak nezbaví, že? Znáš to, škrtátko a brzdovka, ty jsou tam do poslední. Co navrhnout Gackovi, čo těba, na těba dá? Subsystem server bychom mohli rozběhnout, já nevím, možná, ale... Máme tolko plánov, že nevím kedy. A na Vianoce čo plánuješ? Na Vianoce spať pod stromčekom. Plný vajčného likéru. Požralý. To som nepovedal. A tohle z toho? Funguje? Platí to? Co tohle z toho? To tisícka teďka. Zbierateľský predmet? Čo ja viem. Asi áno. No, beri tak áno. Ale už to nezbierajte, ne. To je zase moc, tam pozbieraš ich 20, keď vieš, kde sú a... Ježiš, ale ako, ja som si vymeniť technológie, no. Teď to musím ísť piešky, jak čuák. Zastane, kde si nechal ten zbierak? Na poli. Aha, asi tam, dobrá. Ja skočím do pick-upu vlastne. Nie, ja som genius, no ja tak nejsem. Jo, už máme pick-up na farmie, dobrý. Ty vole, Karl, s kým toto odkosíš? Jo, kokosíš. To potrvá človeče toto. Á, dívej sa, Gargamel ide na Zetore baliť slamu. Co je teda voľnýho, co je zapotřebí dělat? Ja vyskočím ti z toho traktoru. Môžeš do traktoru, do toho Fenta. A ja neviem, ja si pôjdem pomôcť Johnnymu a Ferrymu, lebo tu nás už je potom veľa. No počkej, kolik nás je? No teraz sme 4 a ešte príde Fangem, bo kde pôjde Fangem. No tak ten sa pôjde na druhú farmu, ne? Když my sme 4 a oni 2. Je to nevás, ja... Ja samozrejme nechci byť... Môže ísť aj sem a ja pôjdem tam, mne to je jedno. Pôjde mi to jedno, vy si řeknete, je to váš... Traktor je voľný zatiaľ, Xabro, a... Ja si idem pre vodu, lebo došiel mi čaj, všetko, takže za chvíľku som späť. Ísi kam chceš, ty nevierníku. Nevierník? Jaký nevierník? Každému dám! Ale práve preto. Hej, mi to samozrejme jedno, jenom mne nenapadlo, že pôjde sem. Ja mne chci bej hnusné, jenom... 4, 2, tak... Paráda. Pôjde. A samozřejmě může jít Gato a konečně budeme mít, vole, pořádný tým. Když už tady není. Takže co říkal, že je volný? Já jsem furt pick-upu tady ten traktor, OK. Tak, asi můžeš sypat, Carlos. A startováno.
Carlosu není, sedí v kombajnu, kombajn je nastartovaný. Kde jsi, Carlos? Takže mám jít do netopiere 1 nebo 2? Asi dvojku. Asi dvojka, no. Okej. Okay. No, asi stejně Gacou půjde pomoct, ale co ten Carlos, kde je kurva Carlos? To jako fakt bude sedět v nastartovaném kombajnu, vole, vedle pole, jo? A ani mi to nevysype. To nechápu tohleto, výborně. No každopádně tohle, co vysypáváme k nám, ne? To neprodáváme, prodává se sláma. A je Gacek, hned dopředu, šmejda. Tak, tady máš. No. A nějaký volný vozidlo, nebo traktor, nebo něco? Hlavně si řekni opravdu. Momentálně nič. Vidím tu 25-kovýho Zetora. Momentálně nič, momentálně jsou dvě zakázky a jedeme žať. Hm. Komu tam hraje televize? No já. Aha. Ježíši Maria, Carlos, vypadni z toho kombajnu aspoň. Tak, super. Dík. Taky zaběhnu se psem, to uvidíš, vole, on je jak Iron Man oblečenej, boha. Závodník jenom. Ty vole, teď to chcípne, vole, když do toho jdu. To Karlo se zabijou, vole. Pro boha, kdo to bral? Proč je to takhle shaderem rozjetý, protože vole to zase nestihl. A jasný vole. Tady vidím kus kolejí. To se nedá nastavit na startování vozidla. Nemáš asi práva. Ne, že bych, abych si mohl nastartovat vozidlo jako... No, nemáš práva. Máš, enter. Enterom startuješ. Jo, enter. A cena volant nastavím. Startoval jsem motor, to můžu. No. Majky, daj výpověď, může se hrát? Čo? Kde? Nedávám výpověď, dovolenka. Či nechápem? No, mám taký návrh. Máme pšenicu, čo keby jsme nakoupili sliepky? No, můžem. Johnny, a vy už jste koupili prasce? Ještě nič. Lebo Johnny nemá úplně blbý nápad. Keby jsme nakoupili ovce, tak můžeme krmivo ze začátku kupovat, ne? Ale už nech beží nějaký profit. Já idem nakúpiť sliepky asi. Sliepky sa nedajú kupovať, teda prevážať, čo? Musíš mať mod na to. No, to musí byť mod, takže to. Kurník, kde sa kupujú sliepky? Teraz mi povedz. Normálne, že tu... Animal shopu, Zverimax nájde. Musíš ísť tam? Nemôžeš to kúpiť tu pri kurníku, jak to bolo kedysi? Dá sa kúpiť. Alebo priamo dnu. Dvoj vnúka niekam. Mělo by to tam někde bejt. Ne. Tu je nějaká ikona, že sliepky dnu a von. Ale nevím, či to platí. Mm. Nemám, tak nemám... si s ní entro a pokračuj. Vidíš. Alebo teoreticky pozri, někdy robia tie prevážacie vozidla aj k mape samotnej, hej, či tam niečo nie je. Daj sem bičík. No, Šankemke, tak můžeš jednu zakázku orat sem. Dobře. Jo, počkej, si bylo na mapu, kam mám dojet. Zvířata, to asi nebude tu. Preprava zvířata, nevěděla.
Prepravaři... No nie. Aha, to musím ísť tu. Nie, nie, to tu. Není tam nič. Preprava zvierat tuto. A je něco, čím to můžu zohrát, nebo co? Tabulátorom sa prepni do nejakého traktora a prepustí pracovníka. No dobré, teda, tak... Ne, to je... Niečo prenajal? Ne. 2100 tam skočili pro nájmu zidel. Ne, nič. No, čo to skočilo teda? To je ten, co jezdím kombajnem? Ne, máme stále 4 položky iba prenajaté, tak to niečo asi odrátalo iba za prenajom. Nie. Traktory 2, 1 orie a respektíve obi 2 oru. Tak ako, tu asi sliepky teda počkaj, zavřiť bránu, ne, to nič. Ale ja som v týmu 2, ja nejsem v prvním týmu. Však. No, však. Mluvíš s tým správnym človekem, ty vole, koukni sa s kým si v týmu. Ja mluvím do prčí, zase musím otevřiť Discord. Proč Discord? Vidíš, kto je na farmě s tebou. Tuto ide, vidím. Otevřiť nábytku zvírat, že... to bude tam. Zvířat, ale tam to nemám tu možnosť. Ja som, na ikone som správnej, ale... A máš práva? Nevyhodili ťa z farmy už za ty blbosti, co ty děláš? Má, môže. A gacek. Aj. Počkej, a ty jedeš s tým kombajnem, nebo? Ja idem, hej, s kombajnem. Gacek. A ty chceš vorať s kombajnem? Ne, ja sa... To by to malo ja byť, ne? No, ale ja tu Erko nemám. Chceš, že mám dělat zakázku, neřekli mi se... Nemusíš mať spáčať. Ale zakázky beží, zakázky len prepustí pracovníka a tak. Kterého pracovníka do prčíc? No toho, co jezdí s tím... Dávam Fangemovi ještě tak 3 minuty a prepustia ho. Dva traktory bežia čo oru. Gargamel, poď to nakúpiť ty, lebo mne to fakt nejde. Možno už s tým, jak som preskakoval z farmy na farmu, že už to je zblbnuté. Johnny, a ty si jak na tom? Ja už nem. Vidím, že by niekto niekde oral. Vážne. Chviličku mi niekto volá. Niekto niekde určite. To ti volá traktor. Ja som nikdy máš jak na tom. A koľko to? 9%. Už mu volaj, výpoveď. nechcel som takto verejne. A aké chceš sliepky, Gaso? Mladé či staré? Neviem, kúp, čo povieš ty, ale tak, aby sa to množilo a neviem, potrebujeme tam kohúta nejakého? Jakú to má kapacitu no, vôbec, tak, tento tu kurník? Tak ako zase, ale kuřata ti vyrostou gratis. Jedna sliepka čo stojí? Jedna sliepka stojí 50. Kúra ti stojí 5. Tak sliepky asi ne. No ale my potrebujeme ešte niečo, čím budeme nakladať do tým sliepkám. Čiže môžeme zlečky, jasné. Máme, no jasne, presne tak. Dobrý, takže. Ja tu vidím akorát, že niekto jede s kombajnem a vedle neho jede traktor. To je všechno, co vidím. A ja, že sedím v tom, v zetoru. Ale ty sa musíš prepnúť medzi traktoristu, ktorý orie na poli. Je nahoře na trojce, jsou tam dvě ty. Nahoře na trojce. No. Prostě se přepni na nějaký ten, když budeš překlikávat tab, tak jo, tam lítáš mezi jejich věcma. Jo. Ty vole, oni zarábají, ty vole, pozri, koľko zákazek oni tam zobrali. A to jich je 2,5. Hej, co robíš? Správně, správně. Koľko si zobral tých sliepok? No, dobrém stavku. No, Xavro, teraz výzva no. Pre teba. Bude treba nacúvať rovno, čo máš naložené pšenicu, bude treba vykydnúť rovno sliepkám. Není problém. A treba cúvnuť. Ja nemusím cúvať. Xavro sedí dlabno, teraz niečo. Ne, ja nemusím cúvať. Ja tam strčím chobot z kombajnu. Ty si na kombajne? Jo, jsem na kombajnu, protože Carlos v něm seděl v nastartovaném kombajnu, nic nedělal, nic nevysypal a nakonec napsal, že jde se psem. Aha. Takže jsme ho zabili a vykuchali z kombajnu. Tak to byly ty 2000. Ano. Prenájom pištole. Díly. Prenájom zajatka. No, tak je to trošku dražší, když nechci střídení čekací. Tam idem cuvnúť teda ja, ale nemám nič. Ty si v kombajne idem naložiť teda. Áno. Nemusíš cuvať. Nemusíš cuvať? Ja vlastne počkej, to má bočnú vykladku aj, ne? Áno. No tam do tej nasypky to dáš. No. A tam, kde... Do tý malý červený. Musíš... Tam dovnútra, tam sa budú spanovať palety s vajcami.
Odevírám kombajn. Odevírej. Ferry, nám bude třeba asi zberáš na to slamo, ne? Jaj. No, to je to. Ale povedz, keď budeš mať nulu, teda aspoň približne. Mhm, 56%. Mm-hmm. 30%. Stačí mi, keď povieš nulu, nemusíš mi lasiť každý 10. Tak jedna nula vedle mě jezdí. Aj vedle teba? Jo, i vedle mě. Přesně tak. A čo tam budeme siať potom? Hovna, tam budete srát. No podľa toho, čo ideme chovať, takže... No vy môžete len prasce a sliepky, tak my... No, vy si ne, musíte, že my chovať fangema, tak... Tak asi tiež začneme so sliepkami, ne? No aj. Tak pšenicu teraz máme minimálne. Manitu som prenajal, to je pri obchode, tak to môžeme potom používať na palety. Počkej, dá sa tu prepínať to, vyložiť zde. Kámen taký zde. Ty vole, tá vlečka nejde prepínať, že na ľavo, na pravo, zo zadu. Ide. Nejde. Nejde. Mňa? Vyložiť na stranu, okej, okay, aha. No. No. Vyložiť na stranu, výsypka... Na stranu, tú manželku, na stranu, výsypka zrní. Vyložiť. Vlevo, vlevo, vlevo sa berie z vodičovej strany, ne? Áno. No jasne, tak jak koukáš, tak levá, pravá. Na to, akú mapu hráš. No. Či je na sever? Bulharu. Či je v Anglicku, ne? No. Počkaj. Podľa mňa to nepojde dosť dobre, ale asi áno. To kolo jede po zpátku. Sypem to, doufám, že nie na zem. Jsi viděl. Magar Gamela. Páňa. Když splníš 10 úkolů, zasypu tě zlatem. No dobré, počkej, takže jak jsme na tom, keď se pozriem do Zverimexu. Máme slepice, ježišmária, to krmiva tam vojde, já jsem tam 5000 litrov a to je tak, že 3%. No. Máme 100 sliepok a jedného kohúta. Aspoň to chvíli vydrží. Teda 99. Počkej, a ty seš ten kohút, jo? Ne, ty. 99. Ah, 99 sliepok a jeden kohút. Hezky. Tak to je iný. Má čo robiť? Má čo robiť kohútik? Dobrý harem si mu zařídil. No. Ježišmarja, to je nekonečné pole. Nějaký ke straně. Tak... Vyzeralo tak malinko, že maličké. No, my máme malou techniku na to. Jinak je to pole super. Ty vole, toto sa nebude dať orať, že se torom si normálny. Ale teď máme traktor. No traktor, ale s tým pluhom jako. No tak to já nevím, co jste vzali za pluh. Já ho ještě taky neviděl ani. Pol metrový iba. Aha, hej, v pohodě, já to udělám. Přijám noční, dám si 3 kafe, jdem. Jo, ty bys si něco chtěl, co? Tady máš tyčku a cucej. Sypej. Sypej. Jsi na dvořil s mapou, že? Potřebuji to chvilku natahovat, abych mohl sypat. No, moc si to nenatáhnu. Počkej, s ním zaklepu trochu. Voklepej to lepší. Pořádně. To je farma pro děti, dej to bakar. Je to oklepej viac ako trikrát, že sa s tým hraje. Dve nuly vedľa seba si je záchod, presne, no. To je ten kombo. Přesně třikrát. To je to presné kombo. Ano. Drž tab a ikonka záchodu, jo? Ty ešte furt blikáš? Chceš to do kabiny, vole? A ty máš non-stop spustené majáky? Mám nulu, já? Aha, no lebo jsou spustené majáky, já jsem myslel, že máš stále 70%. Já nevím, vole, Carlos, když jsem z toho vykuchal ven, tak tady vůbec nic nefungovalo, hlavně, že celou dobu tady stál nastartovaný a pak to chcípne.
když jde se tomu strhnem splatu tu naftu. No ne, asi přesně tak. Já bej tebou jako rovnou stáhnu z kůže. Prodat oblečení do bazaru, stáhnout z kůže a orgány si necháme teda na náhradní díly. Já to tu takto, že dosyp mi. A idem to tam kýdnout tým sliepkám, lebo vážně tam mali minimum. No. A 22 je vlastně naplniť trigger 500 sliepok, nie? To je 19, že podľa toho, koľko ich tam máš. Nejako, no ale maximálne ten kurník má 500, ne? Kapacitu. No 500 sliepok, áno. Když prodáváš auto, akého neprodáš s plnou nádrží, takže ty sliepice budú úplne prázdne. A potom, jak to robíš? Predávaš tie sliepky, lebo oni ti začnú kapať po určitej dobe, ne? No hej, ale tak to... Sa neoplatí asi predávať, ne? Řezníka! No, tak na to je moc, no. A vedle máme mafiánskou farmu, tam už se něco střílelo. To byl fangem. Ten to ještě nebyl, ku podivu. Ne, ku podivu tady ještě nebyl. Ale fakt, kdykoliv jsem měl okolo, tak prostě slyšíš střelbu normálně. Se snažím narovnat. Z výfuku. Taky volant mi zabírá až polovině další otáčky, tak nechápu. Tak si ho nastav, ne? Jsem to už nastavil. Gargamel, tu máš. Já si zoberiem ten Zetor, lebo já běhám len tu po poli a ty keď chodíš vykladat slámu, tak to asi s týmto. A vy si to utiahoval, ne? Já utiahnem všetko. Tak G29 se s tím prostě nechce z nějakého důvodu spojit, tak aby to fungovalo v pohodě. Tak se s ní nespojuj, zkus ní točit. Dívej sem, absolutně přesně. Máme tady, to vytiahneš dohore, tím to išlo 4 km v hodině. No ale dole pojedem plný, víš, či tento, dolu kopcem pojedem plný, to je pohoda. Plný plyn a dole na sedáč. Tady čakám, potom je to nejde, moc to nejde. Dobre, já už idem s tou nakladatačou. Ide, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Počkej, manuálne radenie by som si mal zapnúť, ale nechce sa mi. Keby som mal manuálne radenie, tak ja ho vytrčím aspoň na 10. Ale myslím, že sa dá... Niektoré traktory fungujú, dokáže radiť aj manuálne, aj automaticky. No, ano, pokiaľ nemá originál automatiku iba. Ale tento nemá. Chcem na klavesnici plus minus. Na numerickej klavesnici. Jaj, že nemusíš to prepínať? Co je? Hello. OK, tak ja som si prepol niečo absolútne iného, som stlačil nejaké minusko. Asi si mi vypnul kombajn, ale vole. Normálně se mi zvedla lišta z ničeho nic, vole, napsal to nejdřív, musíš pustit motor. Tak nedošla ti nafta? Ne. Ne, nedošla, všechno normální. A prostě zase jsem to rozjel, že jo, potom, ale... Nevím, prostě z ničeho nic se to zvedlo, jak jsem rychle zastavil a furt to psalo, že mám napřed pustit motor. Po rovině to jde 22, plná pohoda. Jo, a ty si tady s tím sráčem jedeš prozorní? No a... Dobrý. No vidíš, že ho prekupec nejako predbehne sa počka, keď pojede daleko v tom. Ne asi. Ma zasype zrnie. Yep. To keď som bol v kombajne, prvý deň som bol v kombajne s tým kolegom na tej žatve a vlastne mi tam vysvetľoval okolo toho kombajnu, jak to tam funguje, vieš, že máš senzory 70% alebo 75%, začínajú ti blikať majáky. Potom ti to začne pípať nejakých 100%, takže musíš si to sledovať. No a v podstate, keď nemáš senzory, tak jak spoznáš, že si plný, keď sa ti zrno sype cez predné sklo? Tak, tak, správne. Ježiš, to je pohodička, tuto... To mi chybilo ve skamu a podobne. Ve skamu mi toto chybilo. Tá pohodička so zombíkmi a hladování a zima. No, přesně. Tam to stalo dávno. Svítí sluníčko na nebi, ani mráček. Úroda se sklízí. No, to je paráda. Už to nejede. Jo, žádný holoháru mi tam neběhá před ksichtem. Počkej, dám si dole čapku, uvidíš. Ti tam nakreslím proužek, aby to vypadal kůky. Jak si bavka ten Zetor má bohovský zvuk, že? Že jo, a ty jsi ho nechtěl. A
úplně bombové. To je neskutečně dobrý zvuk toto. No dobré, slepice, koliko tam toho máte? Pozriem. Už nic, už to stačilo vyzobat. Já, ale myslím, že mám zlomené ruky na tom zetore. No, Ferry, dal by som pšenicu ďalšiu tiež, alebo jačmen. Mhm. To sa môže sadiť teraz. Zabrogasu, keď sa vám páčia tie traktory, tak máte tu toho juniora ešte asi, no, to Volvo. Junior a Volvo? Počkaj, to je malý traktor nejaký? No, maličké. Také, po 25. Dá, ja to tu nemám. Musíš sa podívať na malý. Volvo Krabat. Bührer to je taký malý. No, ten je super. Volvo. Hej, prvé mám. Volvo Krabat nemáš? Ne, ja mám Rigitrak. Malé traktory, áno? Ja mám, hej, mám Porsche Diesel Junior 108. Ale počkaj, ty máš datadisk Porsche, ja som to nezapínal. Hm. Jak to, že to mám na tej mape potom? Ja neviem, ja som nezapínal žiadne DLCčka, lebo nemajú to všetci, vieš. Tak ja tie DLCčka mám, ale nespúšťal som to. No ale tým pádom by mi ich nemal ukazovať, ne? Tak ja neviem. No presne tak, no. Ale to nejaký za to, nejaký ten bonusový zase, ako ty tam máš aj ten Zetor, že? Ja tam ani ten nemohol. No tam mám aj ten z toho Platinum. Oni vyšli nejaké kódy, myslím teraz, že si jedol do onoknú traktory. Cheater. No nejak inak. No, počkaj, chcel som pozrieť tie slepice, koľko tam teraz toho majú, ukladanie obsahu. No, už tam máme, no, nejakých tento. 9%, jo. Tebe to ukazuje percentá, kde? Aha, ty sú pri tom. Ne, som typol, som. Ne, ale tak 10 asi, no. No, tak keď jedna vločka boli 3%, tak rozumiem. Ja som bol ale doložiť v sile plnú vlečku. Aj, predlaj. Bol. Ne, teraz, ale predtým. To znamená, že za chvíli budeme mít problém to ukrmiť. Pri tejto rýchlosti, čo je na jednotke, to nezažeru ani za mesiac. Na jedničku ne, no, ale... Až to pak zrychlíme. Ja bežne hrám na single na trojke. Dobře, ale běžně, no, já právě z začátku jako rychlejší a potom, když už toho mám víc, tak ubírám, že? No, tak je jasno. Musím chodit křížem, lebo do kopce to moc nechce jít. Čo mi nepovie, že nezbírám do filmu? Co? Nevím, že by to nie. Tak plánu. Ukrozbe mu potom poví. No, zaber! U závěrka ideš. Jo, sme hore. Dobře ty. A můžeš tam klidně počkat. A se teďka budu otáčet na blbou stranu. Já to asi toto odstavím. A já mám 66%, takže v pohodě. Vezmu ještě jednu tu lineu. Hej! Čo, našli Fangema. Prekotil jsi si vlečku. Traktor. Prekotil jsi si vlečku. Máme vyprošťovák. Za tisícku. Na minutu. No ja by som mal pozrieť nejakú zakázku, lebo keď teraz tu, a tu nič neostalo. Oranie, oh my god, ale zdivuj s jakým strojom. Ale kam šel ten Karlo s tým psem do Prahy? Ja zoberiem to oranie, lebo budeme môcť to prvnúť tam zamestnanca, keď tak. Vyskúšej to, jak to jde s tým zatorem, nebo co? No pozri, aký stroj budem mať teraz. Jo, takhle, takovouhle. Hm? Já myslel, že to uděláš svým, aby jsme co nejvíc všichni. No jasně, tak také pole, čo mi dají do této zakázky robit tým naším polmetrovým pluhom, tak jako... No... Neže tri kávy. Ale to už by si vlastně hezky. Musel být na dôchodku. Gargamel, uklízej rychle, máme velký pluh pro nás. Ne. Kéž by se to dalo, ale nedá. Hm. Tohle si ještě na pěkných pár hodin, než tohle to tady zohrám, no. No. Fangem dostal tu nejlepší robotu. Co jsi čekal? S tím volantem hej, no, jako až v polovině otáčky mi začne zabírat. Jo, taky mám 2-metrovou žací lištu na tom, na kombajnu.
Ne, ale já nevím proč, já už jsem to zkusil nastavit i v G-Hubu a všechno mám dobře nastavený. Jiný hry ho berou v pohodě. No a nebude prostě... to tím, že je to starý traktor nebo něco, že má vůli jako kráva, to ty asi neznáš. 37, to je tam u nás. Zkus si sednout do něčeho novějšího, normálně běž do krámu a pronajmi něco ultra novýho. Ale to není starý. Znaky rak. Prestaň, lebo príde Johnny, zazvoním ti na bránu na farme a nechá ti tam fangema, veš. Ne. Neměl bys to ještě dát do pitlíku a ještě traktor. To je novej klas, to by mělo chudat. Já to jen prostě nechápu. Ty hry nebudu zmiňovat, který abych nerozpoutal v debatu v chatu, tak jedou v pohodě. Na čo hraješ Minecraft na volantě? Ty vole. Mně je jasný, co by se spustilo za debatu, kdybych řekl, který hry na tom hraju. Ježišmarja. My Little Pony. Publikacek měl tolik otázek v chatu zase, že... Ne, dělej. Nebudu to dělat. No právě proto říkám, že nebudu říkat, co na tom hraju. Car Mechanic Simulator. Vytáčíš šroubky. Se na tom ani nedá napojit, víš? Ale dá. Nedá. Fancy. Já jsem to zkoušel, mám 21. Přidám se na to. To říš, že mají na VSADčku. Dobrý, nekaždý vie peniaze rozhazovat. Koho zlobíme? Fangem zlobí Johnnyho. Kdyby se někdo díval na to pole, tak nebojte se, ty mezery zaorám potom. Ty tam máš to pole? Čo bude dneska zkoum, nevím. Keď se najde nový server, lebo ten čo je tam, ten je děs. No, Noel hledá nový server, alebo respektive hraje na nějakom asi, tak testuju čo ako. A prečo my máme fangema? Nevím, však jako hovorím, já mohl prísť no, Fangem sem, já jsem mu rozpovám. Já jsem přeleze tak, asi na chvíli. Já jsem vydal, iba joke. Kterého týmu mám mít? Ale... tak jako my jsme byli 4 a oni 2, že jo, tak... Ale Gaco říkal taky, že když tak přeskočí na pomoc. Hej, já takže... nějak zorám to v pohodě, svížně drbe ten volant, bo já vůbec točím až... Na polmetrový pluh nepotřebuješ volant, iba držet věčko. Dlo, 10 minut. Ne. Hlavně, když máš také 15 hektarové pole. Když to zkusím VSAD? No, zkus to. S kam jedině s jinou postavou? Ne, tam je inženýr prostě od tebe. Ježíš, ne, ani náhodou. Ne. Nový server hledá Noela. Já jsem podržel Ačko a, to, a ten traktor letí úplně někam do háje, ani náhodou. Ty vole, oni nám ho fakt dají, toho fangema. To jsem se bál, to... Naštěstí jsem to nedal s plynem, že jo? Tak kam ti modlí? To jako jezdí jak krab do strany, když dáš Ačko, jede doleva. Ne, jenom, ale chce klepnu Ačko, on 90 stupňovou zatáčku hnedka. Je tak, máš to nastavené zlé, moc citlivé. Ano. Ty vůbec nevíš, jak funguje VASD. Mám tu citlivost. A nic. Nevadí, kašla na to, nějak to dojedu. Kde tak. Nic, nic. Předtím asi zlomil ten volant, ale tak to je jedno, že jo. Tu kabel. Čo najlepšie urobiť so slamou? Predať. Zahrabať do toho fangenu. Johnny, vám ju bude treba pre prasata. Ja, tak. A druhej. Tretí. Počkaj, ty vole, tu je niečo nasadené. A čo to je? Ďapka, ne? On zabral si správne pole. Zabral, čo je to? Je repka, co je, ty vole? No. Tak se zavorá, jako hnojivo. Vážně? Víš jo, tak jako je to škoda, ale asi dostali dotace, tak proč by ne? To už nemusíš prodávat, když máš dotace. Ale to je... repka se zaorává, jako hnojivo. To vím, že některá repka se zaorává, ale... To je iná. Ale tato je uvadla. Ale to je uvadla, aha, pozerám. Takže zaorálek jeden. Aha. Zaorálek. Já mu to tu najskoro behnem.
Že by, já ne, to, ne, smerom do středu pola by jsme mali, ne, počkej. Tak se otáče druhá strana. B. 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 Tak počkej, teraz to sypem von z pola, mal jsem to správně. Ježišmarja. Nie, no. Pane Bože. Dobre. Toto tiež nie je bohvejaká šírka toho pluhu. No, sice, no. Ryby som plný. Idem akurát. Najskôr to chcem obehnúť, aj keď tak by sa asi orať nemalo, ale chcem tu potom prdnúť zamestnanca, tak nech nemá problémy. A to za nej chceš utrácať? No, však ja ti to pôjdem zhorať len. Jo. No tak ale, vieš, dobre, ale keď bude iná robota, tak tam dáš zamestnanca zatiaľ. No, no ale zatiaľ je taká robota. Zatiaľ nemám inú robotu, sme tu štyria a máme tri traktory a z toho jeden požičaný. Přesne tak, tři. Nebudu to dělat. Žací lištu a traktor. A možná i ten valníček. Zelené hnojenie je dobrý. No, viem, že niečo bolo. Aj ty, naši, ja som sa pýtal, ale oni nejaké špeciálnu, nejakú zelenú ňať, alebo čo to je, čo tam zaorávajú, čo majú predpísané, že to musia hnojiť. Mimochodom, čo som sa pýtal, takže nejaký účinok to nemá. Prostě hnojivo je hnojivo, ale... Tak ono, když ti tam vyteče chladič v les nemrzkou, tak tam toho moc neporoste, no. Tak je ti hnojeník prv. No, tak to jo. Já jsem si minulého roku všiml, jsou jako při Popradě pola za... Jak to je, Redkevolejna? Redkevolejna, no. To bylo posílaté všade. Ale myslím, že aj repka sa zahoráva nejaká. Môžeš. Môžeš. Ty z toho jenom vytlúčeš ty semínka, že jo? A zbytek klidne môžeš. Rozštvrtiť a zavorať ako hnojivo. Rozťahný ten plouch, to nejde viac rozťahnuť, čo si je. To je max. On je buď zložiť, alebo tak. Tak to je zložený, no. No ale nemôžem, musel by som ho dvihnúť. Ne, to je rozložený plouch, toto. Maximálna šírka. Matka zem, to jsem zase zobral zakázku. To teda. Toto je. To teda, ano. A nekonečné pole. Že ani grafika ho nevie dokresliť. Ha. Paráda. Tak koukám, že si s Gargamelem užijem. Potřeboval bych popojet s traktorem kousek. V 19, že to išlo myšou? Počkej, môžem skúsiť, je tam nejaké ovládanie myšou? No. Ide, pri sám Bohu. Okej, okay, díkes. A teraz čo je roz tento? Roz tento. Roz tento je tak tento. Okej, okay, okej, okay, díky za ten tip, to som nevedel. Uh-huh. Fangem, skús rozťahnuť ten pluch, čo tam máte, ten dvojriadkový. 18 řádků. Či to bude robiť také dva riadky a medzi tým metr medzera, jak od upíra, vieš? Aha, to som vedľa nášho pola, hej, nazdár. Dobro. Čau. Zaoriem nám pole? No, ja musím dojet k tomu zetoru. Ono to orie. Ono to orie. Ne, už to neorie. Sakra. Škoda. Tak kousek můžeš zvorat. No, kousek jsem zvoral. OK. Ježišmarja, to je fakt velké pole toto. Mhm. Tak daj zamestnanca a jsi pozrieť nejaký film.
Pan Prstěňo, to stíhaš. Pan Prstěňo. Celou sérii. Celou trilogii, ne? A předtím ještě jenom byta. Rozšířené verzi. A s Hobbitom dokopy. A kde je ten, co tady vyváží ty... toho Zetora, toho obilí? Já jsem Zetora nechal tam na poli. Jo, třeba? A je plný, jo. Aha, idem. Je jemně plný. Jemně? Ty vole, musíme koupit vapku. Důležitá věc. Přesně. A napojit jí na horkou vodu, aby se dali rychle spařit ty slepice a uvařit. Spaří trošku bát a jedem. A to je vysypat rovno slepkám, nějakým tam je město. Vlastně to tam hoď. Cíně to bude jenom pro ně tyto. Nehodlám pak kupovat, protože jsme to nevypočítali. Juj. Jak to letí? Opatrně, opatrně. Martin, používáš na záhradě? Jíka, horčica, repka. Aha, takže ne. Nevím, já jsem se jich pýtal, že také to hnojivo, co se objednávají, jako ne, že hnojivo, to zelené hnojivo, že to zasadíš, vyklíčí to, zahorieš to, či to má nějaký efekt, ale podle zkušeností a výnosů, tak jako nějaký brutální efekt to tam nemalo. Ale tak to je jiné, jak záhrada, takže ťažko povedať. Alebo jsem to já blbo pochopil a nevím. Ne. Takhle to funguje, to je Evropská unie. Na papírek to vypadá dobře, všichni to musí tak dělat a ve skutečnosti je chytil jsem bazén Gargamelou. Já jsi chytil? Tvoj bazén. Jaký můj bazén? Uvidíš na streame. Sakra. Tam co všichni ostatní chodí a tam by měl teplou vodu. Ty vole, vidíme odtiaľ? Ne. Cool. Tak nemôžem s tým cúvať. Si je normálna tá hra. Môžeš. Dobre, ja si to radšej urobím kolečko s tým. Kolečko sa poláma. Problém je, že dvor máme trošku do kopca, tak to potrvá. Ide ti to. No dopredu hej. Tento bazén som myslel, vidíš? Tento tu. Tu, kde myješ Xabra každý večer. Jo. Zádička. Aha, jo, jasné. No, nostalgia. Nostalgia. Na Xabrov chrba. Vůbec takovýhle vaně jsme vždycky dělali bramborovej salát. Já keby som tě umýval, tak tě umývám jedině vidlami. Umej rovnou poškrapkáš záda. No, akupunktura. Jo, takhle, umej zevnitř, jo. Udělat dírky a pak tam narvá hadici. Kde seš? Už jsem zase skoro plnej. Už jdem. Ale musím jít šikmo popolit, lebo do kopca to moc nejde. Hlavně se tam meš ve vaně, ty nosalky. Ne, snažil jsem se vyhnout tej tvoje vaně. Jo, máš štěstí. Podraď, a jde. No jde. Jaké kopy slamy tu máme velké. Jo kopy jo, že by Carlos konečně. Aliat Petersons na YouTube. Já chci jenom kouknout, jak jezdí ta 25, to mě zaujalo. Dobře. Dobře, pojď, trafím se. Přesně do kečky se trefíš. Jo, jedem, vole, jedem, profi. Uj, brzy. Uha.
Karol zišel koupit asi nového psa. No asi jo, no. A nebo šel venčit do nějaký Afriky. Takhle on robí butulku, hralo, ne? Gargamel naučil, jak treba venčit psi z balkona. Přesně. Z balkona to musíš mít takový to samonavněcí vodítko, aby bylo rychleji zpátky, ne? V tom pátém patře. Ani nemusí být to dlouhé. Za poušky určitě ne. Ne, prestaňte, ale po poslednou stříme jsem to mal slobodu zjedat. Pani bungee jump. Děkuji. U toho byste chtěli být, když mu umývám záda, tak z toho si mala nočné mori, už teraz chápem. Ale kusím se lama dotaz, co to je za mapu, to vypadá pěkně. Karpatský venkov. No, sypeme slepice, kolik tam toho máme. Ukládání obsahu. No, ty vole, ten nekonečný zásobník tam, člověče, no sice. 25 000 litrů máme v sliepkách už. Kam to pluje vajcia? No, jak je ta velká brána. Aha, hen. Jak vedla tvoje vysypuješ. Tuto, aha, vidím. No, nám bude třeba i nějaký nakladač, ne? Uh-huh. No, a ksabrana treba dávat. To je pravda. Cože, já tě zabiju. Ježiš, pohoda. Kolik že je za tohle zakázku, co já robím? Minus 1509. 15 rokov. Korun. Na tvrdu. Podle toho, kolik si na tý zakázce nakradeš, je to lidé. A priori ani Mars nie. Záber. Zabereme, hej ho. No, to by bylo. Vlečku máš prázdnu. To by zajímalo, jaký kokot tady projížděl tím prostředkem, proč jezdí takhle shaderem, ty vole. Nahoře to samý. Carlos, půjdeš k Turkovi požních, ty vole. Dejte požních, půjdeš k Turkovi. Je skutečný tohle. Musím si pozrieť ten film zase. Ale jak přehazuju ještě ty nástroje, no to je čtvrtá. Vytáhneš vancu USBčka. Ako se, podle toho, kde to máš zapnuté? Gčkom, ne? Gčkem? Gčkom, no. Já jsem se mal překlikat a zapomněl jsem, když to předtím. Gargamel, ty orieš? Ne. Nějaký speciální znak, ale... Ano. To má jakej satanistický symbol. Aha, jede do vajíčka. Mafači, vyměníme Karlose za Fangema? No, trsky to není možné. Možná bych se podíval i na toho vajíco, že tam. Co tam má být, Gargamel? Vajíčko? No, proč? No, protože to tak vypadá. Veliká noc. Drž. Tamto. Alebo vianočné koule. To zní dobře. Tak jídlu, nebo ne? Zas by žral. Ty vole. Tak už mám bramborový salát, ne? Tak. Prodáte od těch slepic vůbec něco? Jako zbyde vám něco, nebo jak? Co? Od těch slepic? Tak máte slepice, ne? No. Ale zbyde vám z nich něco, jako když tam máte ksabra? No, jasně, no, že jo. No, musíme jich počítat každý večer. Grill jsme ještě nekoupili, ne? On žere ty sliepky a zapije naftu. A prdí pšenicu. Ale to, až bude grill, tak budou ubejvat rychlejš, to je jasný. No. Když budeš umývat vapkou, tak jde i oškubeš rovno, no. Přesně tak. Se výrobné postupy, vapku, inovátory. Přesně. No. Tak to dodělám ten jeho zbytek, ty vole. No.
toto dole by to malo byť vyzbierané, idem tam hore, ty vole, len pozbierať tú slamu bude problém. Teda nekonečný príbeh. Zále, že to je malý stroj. No, no. Ja to na vás nesol penízky. No ale definitívne by som išiel do trávy ďalší rok. Biznis, ako niečo pre ovce a zbytok na siláž, šup, predať. Johoho. Alebo bavlnu. Masochista. No ja si brambory a bavlnu, to je jasný. Víno. No, super kombinácia, no. A ešte repa. Víno, aký zní dobře, ano, repa. Jako u vína jsem teďkon rozjel víno, že jenom že si ho zkusím. Udělal jsem 5 řádků a vlastně nakonec byl víno z toho jednoho řádku byl cirka 8 000. Ale za pronájem, takže výdělek 40 000 ve vínu. No, ale pronál jsem si kvůli tomu stroje tyhle za 450 A to mi A to my nemôžeme, lebo keď prenajmeme, musíme si to už nechať. Takže do toho určite nejdu. Nebudu to dělat. Jo, taky ne. Ako práve si sa chcela opýtať, že či má hlad? Bojíš sa? Že ti sa žere? Ty vole, ale obed nie je zlý nápad. A ja som si dnes nestihol prichystať nič, takže... Myslíte, že počas štátneho sviatku budú fungovať donášky? Áno, měli by. Robia normálne. Takovýhle veci by fungujú furt non-stop. Aj v takejto diere, ako sme my tu, popadne? To je veľmi city, presta. To není díra, to je kolík, ne? Mega city. Počkej, a to je za státní svátek, to jste si udělali nějaký novej. No, a už u nás se to mení každý rok. Hodí šipky do kalendáru a kde se zapichne šipka, tam je svátek. Tak. A máme ústavu, či čo tam máme dneska, ne? Cože máte jeho ústavu? Niečo. Čo znamená, že na Slovensku děti už nikdy nepojdu 1. septembra do školy. Já už vím, kde je chyba s tím volantem. Nemáš ho zapojený. Mezi sedačkou a tím volantem. Ďalej to som, to znie tak nejak, čo znie? Ja som full. Ako mohol si dať s náma bramborový salát, masíčko. No, dal bych si, ale cestovať sa mi nechce. X druhu, no tak. Orel bělohlavý ti to donese. Orel přistál. No, ja sa 10 minút dopustím. No, pôjdeme do jasi všetci obed. Môžeme to zabaliť, nech ešte... Ale môžeš to nechať zaplý? Môžem, jasné, pohode, nech si dokončia, kto čo potrebuje, ty urokám sa vživo. Na ďalej, ja to idem ešte vyložiť, asi si dáme pauzu, priatelia. Jo, beru. Trošku na to. Ty vole, vidím niekoho tam, oni nám krádnu slamu. Kto to je? Stoj! Moja slama. City Ferry? No. No a prečo ju predávate vám? Pod prasata bude treba slamu. My nemáme prasata. No však, ale budete mať, ne? Nemáte slamu. Ale to majú kopec slamy, toľko nepotrebuješ, ne? No, však toto. No aj. Viem, že tam nejaká... No, sorry. Tam nejaká brutálna spotreba není, myslím. Jo, a dva stíhači. Našel jste mezi polema. Ferry, čo máš za traktor? Ten Steyr. To je. Štíra s přídavnýma kolečkama. Ne, ten mi príde taký pomer cena. V pohode. Letá ti to. To... Jakže ne. Ale to nastavení toho volantu Leťa. Je samostatně schované pod myší, jakoby, jo. Čau. Vykladám prvý. Ty vole, on mi škrtol vlečku. Som to viděl teda. Ty si mi škrtol traktor. Dobro, tak pribrzdím, keď obiehám, ne? Keď som obiehaný. Normálny. Píšte, spíšte škodovú udalosť.
Blatník pokrčil kurňa. Zavolejte policajte. Na ně. Jo. Bez tak, když by udělali razy na farmě, jak zjistí, že tam někoho zabili. Popravovači. Denně se tam střílí. Tváří se, že farmaří. Dobre, posuniem sa ti, aby si mal vyložiť aj ty. Žiju, ale bojuju s volantem. Privez máš ten istý, ne? Áno. Hej, hej. Najlacnejší, ne? Najlacnejší, no. Ideme na výkon. Zajem mi dochází. A už jsem pod kůlkou nádrže, jo? Jen tak mimochodem. Kau. To máme nádrž? Nádrž se přestěhovala do Humpolce. Ty bys jsi ale a s tím volantem, funguje tady volant dobře, nebo musí být taky pořád připojený? Já jsem měl třeba problém ve ETSK, že ve chvíli, kdy jsem odpojil volant, pak jsem ho znovu připojil v počítači, tak jsem mi musel celý znovu nastavovat. To nevím, neskoušel jsem to, ale já to pro jistotu u všech her nechám vždycky připojený, když zapínám hru. Ty víš jo, já si v autě jaký nevodpojuju, když tam nejsem. Aj pedály. Jak Mr. Bean, vole. Aj pedály. A sedačku si beriem domov, aby mi do ní nikto neprděl. Ale jako nevím jak u vás, ale u nás pro ty krádeže stačí to auto zamknout, to zapnout a ládně musím jim dávat volant. Cez potok. Skoro. Cez suseda, cez potok, jsem tu. Masakra, musím jít hore. Jo, jede to, ty se pracuje. Dragstra. Samozřejmě my zde jezdíme do kolečka jako někdo. No idem se pozrieť, co tam za tvar na tento navrhol, načrtol. Johnny, a ty čo si plný? No aby som sa nemusel otáčať, vieš, tak chodíš do kruhu, vždycky bereš jednu stranu. A dáš tam zamestnanca a ten väčšiu mieč, že čo? Aj. Že kadiaľ? Ten sa otáča, ty sa otáča jak idioti aj hore dole chodia. Aha. No ako hezky, ale ježiš, túto zákazku to som brať nemal. Ako, takéto zákazky beriem čiste na zamestnancov, lebo to oranie to je des. No keby si mal lepší pluch. Ne. Dobře, banda, já idem teda obec, každopádně nechám to bežať pre těch zúčastněných, čo sú tu, ale stream na teraz skončí, ideme si dať nejakú tú pauzu, nejaké to žrádlo a keď tak, potom neskôr sa bude pokračovať. Majte sa zatiaľ krásne, zdar. Čau.